Howdy! Lidičkové, dneska to bude spicy stream, protože poprvé se ponořím do série her, na kterou jsem v životě nešáhl a vlastně mi to ani nebylo umožněno, když postupně vycházeli. A skutečnost je taková, že dneska budeme hrát hru z roku 2016, která se na PC ovšem dostala teprve nedávno. A je to dokonce posledním dílem série, protože proč bychom to komplikovali, že? Proč bychom to jinak komplikovali? No mě se neptejte, takhle si to vymysleli PlayStationovci. Strašně moc nechtěli, aby se tato hra dostala na PC a nikdo neví proč. V skutku, proč byste zamítali přítomnost této hry na PC? Doufám, že se znova nebudou načítat shadery. Každopádně toto je Uncharted 4, protože Lost Legacy bych prej hrát neměl, protože je prej moc špatné. Klikneme na 4 a budeme se modlit. Zatímco já se tady vařím ve svý adventure důmařský bundě. Ano, je to důmařská bunda. Has the Slayer logo. Takže... Yeah! Premisou dneška... Na klobouk bude... Klobouk jenom na výjimečné události, na klobouk je tady vedro. Premisou dneška bude to, že já naprosto zbožňuju adventure filmy. Před spuštěným streamu jsem vám pouštěl samozřejmě Johna Williamse a Indiana Jones, konkrétně medli z poslední křížové výpravy, nebo jak tomu říkají kulturní lidé, The Last Crusade. A stejně tak Mumie 1 a 2, že jo, z těch méně známých místy cringe, ale přesto skvělých jako The Curse of King Tut's Tomb, kde hraje mimochodem Johnny Rico, Casper Van Dien a dalších mnoho adventure filmů, který v 90. a v 80. vznikaly. A dneska, kdybych chtěl nějakej adventure film, tak se doslova musím podívat na to špatný Uncharted, kde hraje Baby Spider-Man, Nathana Drakea. Což je strašně vtipný, protože pokud vím, tak v tom filmu hraje i Mark Wahlberg, který by se spíš hodil na roli Nathana Drakea, pokud vím. Takže tak. Čili v podstatě, co já od této hry chci, je samozřejmě funkční gameplay, nechci, aby to bylo rozsypaný z konzolí, což samozřejmě, jelikož je tohleta hra od námi moc krásně nenáviděných Naughty Dog, aneb ti, co po Uncharted začali dělat The Last of Us, a to všichni moc dobře víme, jak to dopadlo. Real chat koukají na fanfilm s Nathan Fillionem. Ten je kratoučkej, Bobby. Ale viděl jsem ho, ten jsem viděl. And it's real good. Ale co si budem, on doslova vypadá jako Nathan Drake. Nechápu, proč ho nezvolili jako herce, který by právě Drakea hrál. Navíc oba se jmenují Nathan! Miau! Asi by to dělalo bordel na stáži, nebo nevím. Každopádně jo. Options menu jsem jenom rychle projel, je to VSR interakce, bude si jezdit s vozidlem, takže tady bude vroom vroom, motherfucker. Samozřejmě automaticky tady mám konzolové prompty, což mě trošičku děsí, protože mám připojený svůj MechWarriorský hotas, takže jestli se mi to rozbije, tak I'm dead. Teď se mi vybil Brendan Fraser z Mumie. No právě, to je jeden z těch naprosto skvělých adventure filmů. A jestli si pamatujete, jak jsme tady měli podcast před rokem a půl, myslím, se Zergim a ostatníma, tak jsem říkal, že se na ty filmy budu dívat a začal jsem se na ně dívat. Akurát bylo to strašně potřeba. Bobby dodával, že Nathan Drake je založený na kapitánu Reynoldsovi z Firefly, který hraje Nathan Fillion. No tak to dává perfektní smysl potom. A Nathan hraje Nathan založený na jiné postavě, kterou Nathan hrál. Yo dog! To je skoro jako když Robert Downey Jr. řekl I'm a dude, playing a dude, this guy's not another dude! Každopádně, letas příběh. Ano, ta hra je v češtině, protože PlayStation má snad i v rámci PSN-ka povinnosti překládat tyhle ty hry. A schválně jsem to přebral na češtinu, protože víme jak brutálně nekvalitní tyhle překlady bejvají, takže let's go, nová hra. Jaký máme zdrcující obtížnost? Tak jestli je to konzolovina, tak to zdrcující bude i tak. Tak jediná zdrcující a velmi snadná obtížnost mají popisky, takže já dám normální, protože nemám potřebu si tady mačkat hada hrou, která vyšla původně na konzole, ale jestli to bude mít aim assist, jo, to bychom se měli podívat. Rychle zkontrolovat, jestli hra má aim assist pro PC. A pryč s ním. Přímý vstup, ano. Vstup ovladače zakázán, dobrý, tak by mi do toho neměl líst joystick. Nebo ne, žádný z těch ovladačů nemám, ani PlayStation, ani Xbox, OK.
kozlíka k sobě samozřejmě, protože na Adventure si musíte dát. Tady aim assist 10. Fuj, aim assist. Automíření vypnou, asistence vypnou, vypnou. Si... Jeden by řekl, že je to pouze nastavení pro ovladač, ale já jim nevěřím, protože to jsou konzolisti a já musím mášnout escape, abych šel zpět. Dobře, escape, escape pivkem. Teď budeme mít lidský ruční míření. Tak, normálně pivost, tak. A tady se to ještě zapíná automaticky, že automíření vypnout, asistence kamery vypnout a asistence kamery přesně vypnout. Jsme na PC, kurva! Cože, mám zpátky ten aim assist, juo! Zmrde. No proto. A Zdenda říká, že to je jenom pro ovladač, tak budem doufat. Máme všechno, máme dost volume snad jo. To je nastavím ještě. Tak tu ukažte ten absolutní zázrak, který na PlayStationu obhajují zástupy statisíců nepřepínatelných lidí. Nepřesvědčitelných lidí a ne... Buď si to užiju, anebo zaútočím na jejich modlu. Aha, používáme save sloty, protože jsme na konzoli vlastně. OK. Let's go! Das ist mince, my piráti z Karibiku. Henry Avery, konec 17. století. I'm a man of fortune! I'm a real human being! Jirka má nejdelší rozjezdcelý série. Tak je to první Uncharted, co hraju, tak... Snad to nebude jako Max Payne 3, kdy bude 80% hry cutscény. Bude, že jo? Boat! He's Nathan! Proč pak jsme se ocitli v této situaci, ptám se. I drive! Violence? Počkat! Turfuduf Gun Autismus, to vypadalo jako Browning. Co? Jo, ta hra má manuál. To prověříme. Boat. OK, I am a boat. Před něco mi říká, že je to brutálně naskriptovaný a stejně můžu jenom dopředu. Ano, toto je Uncharted. Začínáme jako... Kolik nás kurva pronásleduje lodí? Co je tohleto? Just Cause? Oj. Take out those fucking BT boats! I ram. Ne, I drive. Tak, I ram! OK! What is this game? Manuál... Já fakt můžu manuál... Tahle hra má manuální save a Max Payne 3 ne. Let that sink in. I ram! Kapit... Poručíku Worfe! Ramming speed! Big boat! Ne! Silnější bez smrda! Abort! Ne, tohle není to recekvence! I drive! I float the boat! Co to je kurva? Vylodění v Guadalcanalu? To bylo víceméně klidným, ale... What the fuck? I no longer drive, I eject. Ples mezerník to ascent. Nathan protokol aktivovanou. Why are you gay? Podržením levým shift se potopit. Ah yes. Please don't shroub me. Klíčuje grafika. Plus, dýchej synu. Nejsem tady. Je mě vidět? Není mě vidět. Je mě vidět? Není mě vidět. Hello. I mezerník. There is no engine. I shoot? OK, levý shift to cover, co mám? 1911, cool.
Ježíš, ono to má nějaký randomizátor míření. Ty vole, to se houpe, fuck. Chlapče, ty jsi dostal 45 do kšiltovky, tak kšiltovka uletěla a tvůj mozek je intaktní, mám několik otázek. Mimochodem, hra trpí hříchem, že single action pistole mají kohout vepředu. Dost a... Počkej, ve hře je fotomod, že jo? Can I... Ne! How do I... Kečkečke, já... Levý alt je posun... Oh, tak, tak, tak. Já mu... Já... Je to 1911. A už má kohout vzadu! Proč předtím neměla kohout vzadu? Je to dokonce railová 19... Pro... Nathane, synu! Jak se to staráš o svůj kver, že vypadá takhle? I am disappointed! Co to ještě umí? Posun osy, posun okolo osy. Umí to zoom in a zoom out? Myslím si, že ten... Čekaj, jak moc to můžu exploitnout? Jak moc to můžu dostat... Já se nedostanu na palubu té lože. Opustit fotoreže. OK. I shoot! Cover shooter! Somebody coming! Ty vole, nejste! Já chápu, že seš dobrodruh, ale proč je to míření randomizovaný? I hate it! A počkat, my máme hyperpřesný míření. No proto. OK. Can I in... Yes, I drive! Kamen, zde! Nathan nemůže běhat, lodička běhá, Nathan za nic nemůže. Nathan nemůže za vaše posralé životy. Kamen? Wow. Mě to nasměrovalo... Mě to, to jsem nebyl já. Abych pravdu řekl, v této situaci by naše lodička, náš škunereček, co ani ne škuner, naše výletní socka bot, byla fejpůl. Snake! Press F for Nathan. Sestra Nathan. Jo, zdravotní. Oh no, I am a child. Doufám, že nepojedu na jistý ostrov. Ne, Turfu, dneska ne. What are we gonna do with you? May the Father of Understanding guide us. I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else? I don't care. No. Yes, that is the question. Jo, to je až takhle, sestra. Klid, sestry. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. He wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give him the right to just snatch it from me. Does that give you the right to start throwing punches? Já naprosto souhlasím. Pokud se vám někdo pokusí odstizit váš majetek, dejme tomu třeba knížku. Šest stop pod zem s ním! Dzięki bardzo. It wasn't just about the book. Já jsem ale neozbrojený. Nothing. I'll save it for confession. Ha! Are you a God-fearing man, Nathan? Kde je Whoopi Goldbergová? Tohle je Whoopi Goldbergová, akorát zvyše. Assistant, I'm going down the same sad road as your brother. What a waste. Co to mám za bundu? Doom bundu. No, really, tohle je Doom bunda, jakože official Doom bunda. What are you sabayin? Bunda zkázy. Yes. Korre. Satan! Teda sám! Ha! I am Nathan? Ježiš, to je na 30 FPS taká scéna! Jsme zpět na konzolích!
Prosím, 60. Ne! Ono to je celé... Oh! Hra nezvlád... Oh! Můj počítač má každý jeden kus hardwareu novější, než je ta hra a nezvládá tohle prostředí. Wow, what? Wow. Wow, to mi jde tak na 30, možná 25 FPS. Vážně? Well, there's one problem I've got with the game. Up and around we go. Tak mi Assassin's Creed teď. Miu, tak ne. Too slippery. Slippery when wet. Jo, jo, pojď, vezmeme to přes... Mi Assassin's Creed teď. Bobby říká, podle holky, kterou jsem znal a všechno to hrála, gigri, tak do tohohle dílu Nate žádnýho brachu neměl, takže tohle je Fast and Furious, tady povšit, to znamená retkonovaný charakter, najednou měl Nate bráchu. Ty vole, jak... Můžu udělat přískok? Nemůžu udělat přískok. Tam, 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 ale můžu udělat slide! Nothing is true, everything is permitted. Oh, look, op, op. No, hurá, už to chytlo 60 FPS. Vysník? Tak, a nyní budeme krást. Tohle je moc fajn lampička. Mohu jítnout tuto moc fajn... Divná. Tam, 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 tam. Tohle je maximální tempo, kterým se můžu hejbat, takže... Ta-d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 a. Da-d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 a. Až říká, že i na PlayStationu se to tam škube. Jsme, my jsme trojdeka. In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care. What do you want? Vida Shinin. Even my opinion. I'm not ready to give up on him yet. You can't keep avoiding it. Da-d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 a. Už ve svých 12 letech Nathan dostal svůj spec na svícvik, tak mezi každým krytem používá parakotouly. Okay. Já spec nás! Good night, sister Catherine. Lamp. A umíš safety dance? Tadadan, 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 tak šafluje, ale ty vole, ten má! Pa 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 pa. Ty má, Abany ho poje líp jak charaktery v Battlefieldu 3. Nathan is in, infinite. Ale já se stejně podívám sem, protože já nebudu dělat to, co mi hra říká, nejsi moje máma. I loot. It's my file. Hlášení o problémovém chování. Wiggle, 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 wiggle. Je to papír, dělá to. Wiggle, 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 wiggle. Nathan Benoit. Pum, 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 pum. Co to tady dupe za obrané, to jenom Nathan skáče. Potřebuju čipec. Čas na Doom grind set. I sneak. Tang, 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 tang. Press C tu rozhlédnout. Jo, ale tahle hra je extrémně primitivní. Doslova zmáčněte tlačítko, aby vám hra řekla, kudy máte jít. Move it, sister. Vypadni, sestro! V plus shift. Tyhle to přepínání krytí je, no, abyste si rozlámali zápěstí, ukam. Co tam máš? Máš tam bouchačku, že jo? Ne, cigára si tam schovává! I ty jedna! Za to tě z klášteru vykážeme. That's a vice. Tan, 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 ten svot! No, to je dobrý. Je zhulená a slepá. Přestaň hulit, sestro! Yes, I will mock this game. Coming, father. Shuffle, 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 shuffle. Hraju Ready or Not, ale za ty děti, který se tam... Ne, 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 ne. Lapapa! It's Assassin's Creed. Ona kouřila vodu, jak živá. Nic mu není! Řádu přešla na cigare. Wow. Tady je takhle rychlej reload, jo?
Svarta Drake. Pum, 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 hop, hop, a skok, křup. Je hodně. Dneska bude prděl. Cítím, čuchám to vo větru, že dneska budeme popiť. Už se dneska může říkat, že to bude popičovka. Co YouTube? Twitchi to nevadí, nikdy nevadilo. To je nejlepší, že Twitchi nevadí, jak prostě mluvím. Zhyněš. Jeden z nás, objevíš se na chiropraxi. Sam. Pum. Tom, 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 tom. Vorsicht, Minen! Ty vole, starý torč? Pro tunelový kresy. He's a big boy! Hey, it's good to see you, little brother. What is that? Proč vypadáte jako dva, co jste utekli z bradavic? Again? It's nothing. You told me you'd stay out of trouble, though. Hele, mě se neptej, o čem Uncharted je. I have no idea! Dad dumped us here because we're worthless, and mom is in hell because. Nathan, come on, that's just. Táta šel pro cigarety na pumpu. Je mi to jasný. I learned to laugh it off. Jsem nevěděl, že Nathanův táta je čert. Well, do as I say, not as I do. Here. You'll catch cold. So, what are you doing here? Ne, tak mi zbadal navíc, ale s panami. The nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you, and I couldn't wait till Christmas. What? Mom, bundu, Michael. What happened to stay out of trouble? This is an exception. Tak je taková ta. Hele, existují jenom pouze dva typy. Existují pouze. Kurak to je. Levej alta po. Jo, existují jenom dva typy těchlech bund. Buď je to stará rockerská bunda ze 70. let, anebo je to dámská bunda, kterou omylem nosíte. Nice jump. Can I jump? Boost me. Give me. Right. This is just feeding you enough. Je to na 30 FPS, je to na 30 FPS, škup. Pum, pum, pum. To je optimální způsob, jak se hýbat, tak retardovaný bnůj. Bnůj! Pum, pum. To je klasická konzolová věc, když skáčete normálně, tak máte doskok metr, ale jakmile je to propast, 4 metry nejsou problém. Nebo vězenský mundur z 30. let. Spíš zajímalo, kde to jsme, tohle to vypadá dost old school Amerika. Jen aby to nebyla nějaká kolonie. Ne, počkat, vidím metropoli. Vidím metro... My jsme v Jižní Americe. Ty vole, jak to hrát nedává, ne, ten pohled do dálky. Podívám se dozadu, ale zgute, podívám se dopředu, 20 FPS. Optimali sofáno pro vaše počítače z NASA. You didn't prop it. I did. At least I thought I did. Ale ne. Dveře, můj největší nepřítel. The high road? Just follow me. Kde celou... Mám několik otázek. Kde Samuel celou dobu měl ten grappling hook? Si to vítáh řiti? Kukaj jako dobrý vězeň sem. Prostě stáhne do řiti a šank zmrde a teď si vás všechny podám. Tak. Ty vole. V klášteře mu museli ty vole prétoři, ty vole. Páteři dávat, fráteři dávat pořádně zabrat, že se mu do prdele vejde tolik věc. Turfult ne. Turfult ne. Podržte Q, ale proč? Proč nestačí VS? Možná mezer, ne? Já to musím obejít, protože tady to píchá. Tady ne, tady záhadně není zábradlí. So, sam věd prdelka, no tak. Máš to 8 kláves, budeš prostě 8 kláves. Já dodávám. Což je nějaká ženská s jménem Krystal, vy tady máte prostitutky, žádná ženská se normálně nemenuje Krystal. Kuci, kam to prcháme? You horny bastards. Pom. Ty vole, dobře, Nathan. Pom. Flory, zláva! No guts. Otec Dickinson. Přidej se k nám, bude prdel. Ano, přesně, co jsem... Wop, pop, pop. Nechci ulala, mom.
You got this. Počkej, to se musí dát s rozběhem. Počkej, takhle. Tak, cool guys don't look at explosions. About face! A teďka řím... Ne. No big deal. Yeah. No. Stay with me. Tak co, ale už přestaneme hrát to Assassin's Creed. Jako vy jste začali scénou s masivním ship combatem, kde doslova umírali desítky lidí. Yeah. A teď si hrajeme na Assassin's Creed teenagery. Through here. Right behind you. Proč je tohle něco, co by měl řešit SWAT, ty vole? Tak, droideka, go. Okay. Pong. Aha, dohnal jsem tě. Right down the middle. Nice and easy. Nice. Faltron se nám něco snaží říct. Spadnul mi tady jeho vizitka. Faltron má informace, které vedou k zatčení Hillary Clinton. Jo, zhoupnem se na kříži, to na nás boha nesešle. To ale zatím těžký Assassin's Creed Kido edice. Ale zase z prdele vytáh ten hák. Takže jsi mi řekl Tarzane. Víte, jeden z filmů, který dneska určitě nezažije Disney remake, je právě Tarzan. Protože jelikož všechny hlavní postavy nyní race swapujou na Afričany, určitě si nedovolí udělat Tarzan film s černým hercem, který se chová jako opičák v hlavní roli. Yeah. All right, go ahead. Let us jump. Woohoo! Okay. To je Indiana Jones. Ty až se, že to svartnul, ty vole. To čo robíš teraz? Chceš, že to skočil líp jak ty? Ha, lůzre. Nezapomeň Turfult, levej shift není rozběh, levej shift je jump. Teda kotoul. Aaaaaah! Up the steeple, come on. Okay, hoď mi lano z mrdy. Jako ale to klasický konzolovej game design. Prostě kde vidíte, že je posunutý kámen, tam můžete. Doslova držíte dvě tlačítka, abyste se dostali. Takhle to je stejný od Assassin's Creed 1 a to ani nedělal. Tenhle počkat. Amy Henning dělala jak Uncharted Assassin's Creed, že jo? It's a nice view, huh? Yeah. Jako výpravu. Nepletuli se. Takže společný DNA tam vlastně je do jistý míry. I think. Kurva, jak velká je ten Arkham. Ne, fakt my utíkáme z Arkham Asyla. A kde to vlastně jsme? Jsou tady nějaký landmarks, tamhle nějaký kapitol? Všechno je to zarostlý, to je někde v Jižní Americe, kurva, o co? Henning dělala jenom první Uncharted, jo? Ty vole, ale ty FPS dropy, Jesus. Doufám, že to nebude během akčního gameplaye. Nathan! Plum. Svarta time! Mezerník! Vole, už... Teď by měl tak dislokovaný rameno, chudák. To jumpoval, ty vole mě vedro. Páčkej, sundávám si tu bundu. Follow me. Is doom. To není vidět. Armstrong discombobulated. Tak pom. Ty vole, jak fit musíš být, abys udělal tyhle styloky, tak co teď? How about you take this one? Já umřu, že jo? Really? Yeah, really. Gib. I'll follow your lead. Stiskem Q vrhnete. Rotato potato, rotato potato. Já bych nebo kdyby se dongnul dole. Hej, tin. Sorry, dělám to poprvý. Attaboy, Nathan. A teďka to tady. A teď tě k tomu přivážu, zmrde. Podle Wiki je to siročen z Bostonu, Massachusetts.
Boston, další lokace z Assassin's Creedu. Takový to stejný... Stejný stát, kde je Detroit, nedivím se ničemu. Ne, počkej, to je Michigan, Detroit je v Michiganu. Kecám. Michigan a Massachusetts nejsou stejný státy. Mám kotvu na laně, Michael! Kam jdeme teď? Do žebřík. I'll do it! I'll kill myself! Head down. Jasně, pojď to udělat bez rukavic. Křáp! Just like that, we're out. All right. Aha. A ukradneme motorku. 250? What are you talking about? No, this is the 500cc twin. Jakožto člověk, co se nevyzná v motorkách, těžko ohodnotím, ale připomíná mi to... That's a low blow. Angličana nějakýho, ale nebudu do toho kecat, fakt nevím. Je to Triumph, guys? Changed man. Nebo je to nějaký modernější Harley? Take a seat. What? The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? Honda? Má to dvě kola jako motorka. Yes, motorka is made of motorka. Well. Really well, but I gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like a year. Blk. At the most, and then I'll be back before you even know it, all right? Tady je někdo trestaný. Come on, don't be so... Don't. It wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Anyway, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... years? Take me with you. Take me with you. I am good jump. Kdo pozná tu referenci, má plusový vodíky. You think the orphanage sucks? You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. To je nejlepší, co můžu dělat. Ukradl jsem motorku a stal jsem se dobrodruhem. Hey. Bye. Nothing about our lives has been fair. We've made it work. Right? Sure. Ne, není to Who Killed Captain Alex, je to Yogscast, pro vás má pravdu. A jak se jmenoval ten charakter, co to řekl, I am good jump? Psanec, který loví psance. Je to odpadlík. U Bongo! Bongo! Mr. Pro vás, Bongo! It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Není to krádež, když je to moje. You ready for this? No. Hell yeah. Man will look at this and say, hell yeah! Okay, To už jsem zase ve vězení! Puta di madre! A se sajne pri cunda komplexe, jo? Ok! Acabemos con esto. Ok, coño! Let's have a fist and a fight! Eres puro cuento! E comune ese! I'm gonna take ya! Sale una paliza! Chingada, este gringo sabe pelear, eh? Ué, vítejte v Boiling Point 3, ty vole, jak bych si přál novej Boiling Point. Aha! Y... Bitch slap! ¡Ey! Thanks, fellas. Tú lo empezaste. Demuéstrale al gringo quién manda. A ver cómo te sales de esta. I slap at that! Listo. Asshole of COVID. Quick time event! Quick time event! Lucha como un hombre. ¡Ey! Ese! That's not fair, man. Hey, come on, man. Give me the money, man. Toma esto, pendejo. Well, me and coach. Estás muerta. I got you now. I'm doing this, Tady víc úderů dává osazenstvo než fightři. Au! Cuando tempo? Con hey, open no man, Nessie! Pendejo. Te vas a arrepentir. Vuelve ahí. Ya lo tiene. Pinche cabrón! Oh no, ne! Tohle mě hrozně zklamuje, protože v tom bahně se neválej holky. Press F to snort!
No tak jsem gringo, no, nenaděláš nic! Nedus mě! Nedus mě! Mám informace, které vedou k zatčení Hillary Clinton! Zatoč mu s bradavkama! Pochni ho do koulí! Ale ten byl dobrý. Ten byl dobrý. Kurva, to by nebyla vůbec špatná hláška. Ty vole. Solitária. Ne, do solitárky ne. Revolver. 38, že by? Gumový medvídky, přidat, přidat. Hola, señor. Abre. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? You looking at it? You poo in the corner. I will. Ta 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 ta. Co povídat? Povinná solidarita? Ne, že má ruce umytý k večeři. Bacheř vypadá, že to báhno pro nás zahřívá. Ok, a kdy začne hra? Už jsme 30 minut in. Hra ještě nezačala. Už chápu, co myslel zde nad tím pomalým rozjezdem. Get up. Is Antonio Vargas ese? I was having a great dream too. Hey. All right, easy. Tak teďka zase budu VSA. Ne, do not but sex me. To už je kapitola 2? Teď jsem ještě nehrál. Co jenom tohle jsou jenom hratelný cutscény, come on hro. Any chance I can take a shower? Kajate. Kajate. Pořádně se to hraje v pátý kapitol. Chceš musíš až do pátý kapitoly, budu hrát jenom cutscény? To jsme tady, bychom koukali na film. Hele, to je nová era streamování vlastně, ono nemusíme vůbec nic hrát, stačí se koukat na filmy nebo na kozí, že jo? Toto je můj Joker výraz, nepoznali jste ho? Morning, boys. Or is it the evening? It's hard to tell down here. Bienvenidas. Get up the stairs. Vzhledem k tomu, že tady se mluví více a více španělsky, tak očekávám, že budou mít aspoň faly. Hola, hermano. Joker, zase jsem definice. Ne! Tak to vybrak! To bych takhle jako oporoval. Já, hlas Louis definice, vůbec nepoužívám. Drahý vrtulničku. Jestli jsem hrál někdy Fear and Hunger s... No. Sorry, hombre, I don't speak Taco Bell. Human. Welcome to Panama. Oh! Je to náhoda? Streamovali jsme Maxe Payne na trojku, kde byl flashback s Panamy. A nyní jsme v té Panamě zavřený jako Nathan Drake. Do. Gringo, vi lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. ¿Qué le está tu puta? Cuando regrese. Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él. Muévanse. Quítense, cabrones. Hey, hey. Tranquilízate. Sencilla, cabrones. Have some fans. Yeah, my adoring public. Hola. Paciente. Asiento, asiento. La audiencia uno riegne. Patna země. Abre la reja. ¿A dónde lo llevas? Can I have a beer? Ese. Diviértete. Do speak a little Spanish, you know. Wait, what did you say? We'll find out soon enough. V jaký hře je fal nejvíce mýty? Paradoxně v Ready or Not, a to je tam jenom OSVčko. Tam je extrémně mýty. It removes. Noriega byl v Panamě, ale není z Panamy. Atrás. De este me encargo yo. Bien. Come on, man. Why are you hitting him, ese? Maybe he just wanted cigars, man. Where are you taking me anyway? You'll see. Já s vámi budu sledovat takhle zadu, protože on to NPCčko bude glitchovat, že jo. Ba, vidíte, jak chodí cripple? To seš ostrahá, teď nemůžeš ani tři kroky udělat rovně. Jo, yeah, zeď. Krkajelec. Můžeme do psa...
Nebudeme tamhle. A tvár! Ne, já jdu do tajného CIA bunkru, ne, senior. Bude biznis? Kolik kokainu tam dole máš schovanýho, senior? Yeah, this isn't sketchy at all. Hey, you know, this doesn't look like the warden's office. Ah, El Rato. Ještě se mnou, on se mnou nejde. Ale ne, spadly FPSka na 20. Co se děje? Vždyť jsem v podzemí. Vždyť tady hro nic nerendruješ, proč přemýšlíš, nad čím přemýšlíš? Co je tak složitýho na tomhle tom obrazu? Hola. Please don't touchy touchy. Co tudy? Kudy, ty špekosauré. Kudy? Da-da-da-da. A teď mě naložej. Do letadla, ne, ne takhle, vyvolové. Here we are. Nice. I like it. Stará pevnost. Take these cuffs off or what? I want in. Wait. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Marcus, the deal. Je to jumping puzzle. That's it. Just. I'm sticking my neck up for you, gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? But not nearly enough. You were told not to open that. Chceš víc pesos? I was also told not to take bribes, not to bring anyone here, and not to beat on my inmates. But here we are. Nemlátit vězně? Brno nesouhlasí? To jsou brýle na čtení. A já myslím, že chtěl být jenom cool. He was a pirate. The one who pulled off the biggest heist in history and got away with it. Padadam pam padadam pam padadam pam padadadam. And jewels, all from one single ship. It's all about money, NSA. The guns way. Yeah. I'm familiar with the story. Dělej Nathan, přijmi ten quest. I occupied the highest cell in a Spaniard's prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place. Pro každou zlatinu lokaci by měl být Gringo Counter. Tyhle, i já to říkám. I když jsem Gringo. What? A proč je to Gringo a ne Chrincho? The riches of paradise. It's a metaphor. No. You did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. Right. You want the money? You want the money, I say. Check out the prison cell. If there's still anything there after 300... Don't you know I'm loco? Take this up with Rafe. Come on. Dej mi revolver. Co to je, smyťák? Nepoznám takhle. Ukaž čiču. Por favor. To bylo nejvíc americky vyslovený por favor, tyhle na světě. Por favor. To je jak Brad Pitt v Hanebných panchařech. Banjarna. Když mluvil italsky. No, mluvil italsky. Banjarna. That's the plan. Hey, did you bring what I asked? Yeah. Tak jo, jedeme na low FPS, loudí se šedí. A jedem, máme pořád svůj skill, pum. Crunch. I am Nathanu Draku. I jump. Řítíme sklus. A řítí se na nás. Pum. Let us explore. No, señor explorador. Tu nebezpečno. A river dare chip, přesně. Pum. Pum. There we go, piece of cake. Ačkej, já se tady užívám. Tohle je vypadá jedovatě. Bylinkář Turfult aktivovat. Dej to sem. Je to nightshade, nemusím? Je to noč... Ne, to je jedno. Do not eat. Nathan Samson. He hop. Tohle vypadá jako... I. Po. OK, takže tady máme klasický adventure content. Takzvané box pucle. Elano? Bingo. No nekecej, Nathan, ty jsi našel úplně stejný grapplingovací hák, co měl tvůj brácha před 10 lety nebo kolika. Jaké... Neznámé překvapení. Na konzoli se nevyšly dva různé modely. Vysokoban now. Málo lidí si dnes pamatuje Sokoban. I jump. Here we go.
Here we go, boys! No, to bylo jednoduchý. Pong. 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 Umí si to taky strčit do prdele jako tvůj brach. Na. Wihuuu! Opa! Ke zatím basic byš Lara Croft content. Je tohle solid? I will try. Ne! Tento keř je tak nebezpečný, že mi zlávě obě nohy a vrhne mě oceánu! What the fuck, hro? Nejvíce smrtící keř na světě. Poison Ivy, fuck! Pum, pum, pum. Aha! Tak znova. Pum, tak ne, tak dolů. Umíš sloupovat? No tak já to asi budu muset takhle jako trošičku. A i to není tak vysoko, nejtne, ty močko. Je tady šingl. Opa. Pom. Polskáče jako svetovaný kokan po mozkové příhodě. Bíku si co konsol, gy. I jump, I kve! I Spider-Man! Ne! Jak ty pouze! Majo, to je sapatá, pom, kve! Uhí. Ho! Ne, ty debile! Sedby, jak je to všechno takový non-colliding, aby mě to vyhodilo mimo mapu schválně, když to neudělám přesně, jak si to vlak, jak si to hra přeje. Fuck you, hro. I drive? Jak po třetí, no. I olympijský jump, eh. Sam's dead, baby. OK. Tak a teďka synchronizovat, hrajeme Assassin's Creed, ne? I. Ty vole, běží to mizerně, ty vole, to jsem čekal, že to poběží líp. Já se budu muset stáhnout detaily týhle z tý 8 let starý hry, ty vole. Skurvený konzolistí, asi to save, no. Ale stále hrajeme prolog. Válně, možnosti. Pokročilá grafika. Ty vole, tady není... Tady není nic jako... Déle se znám na kvalitu, tak jako mám sharpening, že? Jo, on je tady FPS log na 30, no on je to, oni chtějí, aby to běželo na 30, Ale zbytečně vysoký. The console game, a console game, kde jsme to byli? Je. Yeah. A už vím, proč mi tady dali tu rampu, because there's a shingle! Pom. Jump on the shingle! Ním. Tato střecha se nepropadne. Ne, nepropadne. Pum. Ne, ono to běží na 60 fps, že to v pořádku, dořítí. Ale má to hrozný tendence spadat na 30 a níž, což je netolerovatelně špatný. Shingle, shingle. Pum. These burns had a nice view before he was executed. It was fun for him. Tak. Tyhle ty velice příhodně umístěné díry. Single mission. Shiver me tým. Miu! Hro neser, ty vole. Neprodlužuj ten gameplay zbytečně. O, jumpneš to, Nathan, já mu nevěřím, on to nejumpne. Jumpneš to? Vole, jumpne to. Dobře. It's the Shingle Ranger. Tak, teď se dropneš tamhle, jo, chňapeš mě. To je retard. Nemusíš jumpovat, chytni se, to blbečku. Hello. Tung. Jak čarovné, že se HDR-ko přizpůsobilo, abych viděl. Tak, I loot. Dobrý večer. Jíš. I thought the modern prison was bad. Piráti Delenda S, všichni piráti by měli vyset. To je naprosto správné řešení situace. Hang him all! Arr! Ještě, já si tady můžu spustit? A jít?
A to bylo za sebe. Podržím Q a zatáhnu za lano. Aj půl. Jihu, udělal jsem v okno, jaj dík. Pum. Španělé vidí, jak krás za to. Dodnes. Kdy mi to říká, že bych měl cosi? Já tam mám vhoupnout, jo. Ice hope? Hrot je lhář. Ne, ale cože, já musím dělat bondovský výskok z toho. Jestli tohle dneska budete spamovat, já ten komand odstraním, vy volové. No to samozřejmě, že to chtělo trošičku, vejš, hop. Hop. Nebo jak říkáme dneska, that's pretty tits. Tady už je bezpečný se spustit, hro, nebo mě to offne? Mě to offne, já nejdu dolů, neskusím si exploration, který by chtěl každý PC hráč. To vydržíš, nic se ti nestane, je ti dobře. Dělej, lez ty kokot. Lez ty barbíno. Here we go. Burns his cell. Pozor, mathematics mi. Okay, tohle je 7, tohle je 3, tohle je 5, tohle je 2, tohle je 1. To begin. Kde je toto? I. Sun and moon. Symbols for gold and silver. Wait a sec. I saw something like this on the letter. Tak, inspect deníček. Huh. Well, that's part of the symbol. Aj obrátit. Ah. There's the other half. Now then. Co to je tam? VX je tam a VX... That's more like it. No. Zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. Sagittario i Scorpio. Sí, señor. Chcem přiblížit. Ne, odloží, dobrý. Sagittario, Scorpio. Tak můžeme ven? Nemůžeme ven? Takže, co to bylo? Střelec plus tři, to je trojka to... kša. All these squiggles and scratches must mean something. Jo, trojka. Co? Aha, tady jsou buttons, takže... I push trojka. Kurva, to je naškrabaný. I push trojka. I push. Ne, ty more, ty říkáš, že to není. Já to musím si postupně, co? Kde je Sagittario? Sagittario má jako číslo, kurva. A už se začíná na to ovládání. 10. Ne. I. Roman numeral 10. Ano, prosím. Dindunuf. Leda, že by to bylo součet, to... Leda, že by to bylo... 13. Což nepůjde, protože to končí na desíce, že jo? Jo. Protože, že jo, tohle to M-ko je... X... Pom, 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 pom. Koukám na to správně, že jo? Neměl jsem moc piva. Je to M-ko s šipkou. Tohle není M-ko s šipkou. Nebo ten Španěl to blbě načmáral. Je tohle M-ko se srdíčkem. M-ko... Ne, tak je to dvojka. Jenom je to blbě načmáraný, protože je to ruko, takže je to... 12. Ne, ty debile, já koukám na to druhý, ne 7. 12, pitomče. 10 and 2. X and II. Preciznost ovládání jako na konzoli. Zásah zvonečku aktivir. Našel Krista Boha. Ale ještě shiny. Obrať se v hrobě v Kriste. I wiggle the Jesus, Jesus. This is Jesus vibe. Jasišku, na křišku.
has money? Guess this is it. Jo, to za 100 doláčů to střelíš, no. A nyní zpět. I. To šlo celou dobu otevřít. Puš. Maminko, tlačte. Watch that first step. Watch first step? Ne, já do toho jdu parakotoulem. Já se spustím. Down we go. Spěcnáct vstupuje do oblasti. Mám nekonečně se prodlužující lano. No co teď? No teď se rozhoupeš, ty debile. Houpej, debil. Tak odraž se nohama, ty chujo. To se... To je vlastně ti o tom říct, že se za to můžeš chytit. No, aspoň, že hra s tím počítala. Bunuj. Well. I jump. Tvá, nedořekne mě tomu to křupne pod rukama, jenom ulala. Welcome to Guantanamo Bay, teda cože? Moc pěkný watchtower, určitě mě od tam a ten ostřelovač nevidí. There's Vargas. I wanna... Ja, počkej, jak to dělají Francouzi, takhle? I want in. I'll give you in. Wow, Nathan, good job! Bnuj, pum, aaaap. Pum. Bude se slidovat, brácho, tak jdem slidovat, pum. Oh, crap. No. Ja. Pum. OK. Mně tady je altánek, tu se můžu vychcat a nikdo má neuvidí. Tady skákat neumíme, tam si to hra nepřeje. Dobře. Rotato potato? Tu nič. Aha, proto tady je altánek. Brp. Píracek. Pum. Řeč John Strong. Pum. Jaj, dík, plechač. Kožte na nižší římsu. Ne, dobrý den, mám křížek Ježíšovi. What you find? Krucifix. Tvoji mámu jsem tam našel. Starou a schnilou. If there's a clue hidden up there somewhere, I couldn't find it. Are you sure? Were you looking in the right place? Maybe I missed something in the letter. There could have been another tower that collapsed centuries ago. Mierda. Any plans at this place? You know, like blueprints? Could be. There's a bunch of old files. Okay, great. Go look through those, okay? See what you can... Nathan, ty mu snad lžeš! Well, I'll talk to Sam. He's our Avery expert. Maybe he can make sense of this whole mess. Right. I'll look through the files. Yeah. Turn around. Yeah. Oh no, I am free. I am not free. Nathan, kam jsi schoval ten kříž? When you're done talking to him, come and find me. You got it. Gringo, if I catch you fighting one more time, one week in the hole for you. Cože říkali ty tu... To neřek! Titulky jsou velice kreativní. Jaj, dík kostky! Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, Jesus, they worked you for good, you alright? Just another day. Cíga jsou jezenský zlato, já vím. You're gonna keep me in suspense, are you? Tvrdá měna. No, we were right. You just gotta find Rafe. No, Rafe. Don't start, please. Oh, come on. Like you said, we did this. You and me. Miss McCrall. Now this rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some lead. Prej. Okay, čete. Jaký byl můj názor poslední Indiana Jones?
doufal, že se ten film nestane, stal se. A jediný, co na tom filmu má alespoň nějakou hodnotu, je prvních 30 minut. Jinak to může schořet v pekle a všichni, co jsou za to zodpovědní. No, we didn't. Okay, not one. Zejména Phoebe Waller-Bridge může schořet. No Vargas and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, he did. After he read the letter. Hey, we doing a thing. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Yeah, shit. Rafe, if anybody else finds out about this... I'll work it out with Vargas. Don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. Alright. Let's find somewhere a little more, private. Let's boot sex. tak tež mě ve věznicích boot sex. Alright, coast is clear. Okay, so, what do we got? A go knife! Ooh. Kupte si moje nože! Odkač to vytáhnit, ne! May I? Můžeš si šáhnout na tvé výkaly. Just be careful, okay? Toto je svaté hovno! Wood with gold and silver. Wood needed. It's well made. It's hollow. Je to dutý jako moje hlava! This man goes to the trouble of hiding a cheap crucifix. It's not a crucifix. Technically, a crucifix is a representation of Jesus. It's not Jesus. Well, Jesus. Right, there's no crown of thorns. He's tied to the cross. Like he got you, totiž. Jesus. He died for our sins. Digna factus recipimus. We receive. We receive the due rewards of our deeds. Yeah. Look at you. It's a benefit of growing up in a Catholic orphanage. That's St. Dismas. Penitent thief. What's the connection? It belongs in a museum! And I skipped all of Sunday school. During the crucifixion, Jesus is placed between two thieves, okay? One of them mocked Jesus. The other one, this guy, was penitent. Okay? He accepted his punishment. Může projít pouze kajícník. Kaj se zmrde, nebo staš motorovku. Penitent. It's his brother, Ahmed. Yeah. What? You figured it out. There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. I want to go into Scotland! The wedding of Avery was in Scotland. That can't be a coincidence. No. Adventure time! Jedem! It's just an adventure! You know, I had my doubts about you too, but... Let's find Vargas. Get the hell out of this shithole. Oh, is ese! Coño! Let me guess, this is the guy you picked a fight with? Si. Didn't know he had so many friends. Le dije que no habíamos terminado. Mira, ya nos ganaste, okay? Muy tarde para hablar. Aquí no sales. You know what? Tú no te metes. Obličeje vypadaly líp jako Starfield, tak tady používali na rozdíl od Starfieldu full performance cap, že jo, takže samozřejmě. Okay. Punch! I fight! Did you have to pick one of the most popular guys in this joint? I slay enemy units! To já se musím vyhýbat kotoulem, jo, tak jo, Dark Souls. Hajá! Siéntate! Cállate! Vámonos, señor! Ty, co, to čuva, koho zázuje? Dark Souls! Au, to se nepovedlo! Friendly fight, ne! Na! Nemáš na lidskou droideku Nathana Drakea! Let's make this quick so we can get out of here. What you got, asshole? Tvoje koule budou odstraněny a míchaná vajíčka z... Come here, you. Zlámu ti pazuru! No, no, nechaj neskapat! Facka! Do žebírek, do papulky! Kde schováváš drogy, jesi? Au! Tung! Oh, hej, fůra kamenů! Gaučovský necháš mě, ten mačko! A ten skript! Lehni ty kojoťácká mačko, tung!
But I'd let her say. Ale. Tvoje mama. Madre dio, ty si ale otravnej močkař. Tunk. Hidojin. Ne. Nevyžidíš mě tady, takhle mě nevyžidíš. Au, bolí. Auf. Hey, get off. Kde gameplay? Ay, espera. Ya basta de hablar. A on má prison shank. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense. Are you not entertained? Oh, do we have that? ¿Qué es esto? ¿Eh? Dame. Давай, блядь. Are you bringing in contraband? Fergus. Cállate. Who do you think you are? Llévalo a su celda. Trae los gringos a mi oficina. Svatý contraband. What a shame. A nyní budu bit. Dejanos. Cože? Dejnos. Oni mě vrhli. Svatý kobereček, tak. Took you long enough. We almost got killed, you know? You still might. Oh no, he revolverin. Seriously? Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. Well? How can I say? I was raised Catholic. I always carry one. La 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 la. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate, fine. Stop acting like a third world thug. Je to Smith & Wessonka. MNPčko, zdá se. Ne, jas. Revolvery jsou si hrozně podobný. 10%. To je velmi skromné, že? We're doing most of the work, 20. And you'd never find it without us. He's right, you know. 25. Eh. Equals. 25. Does that sound fair, guys? Suppose I can live with that. Neskláně hlavu, vypadáš jak potrok otrok. Looks like we have a deal. Yes, we have a deal. And if you ever cross me again. Absolutely shanked! Oh no, there's a gunshot! Jesus. That's that. Are you out of your goddamn mind? You wanna find out? Guys, what are we doing here? We fighting! Was this part of the plan? Just follow me. Come on. Ano, Vargas pocítil britskou kulturu. God damn it. Já nejdu, já nejdu, já chci bouchačku. Já jsem zrozen v akčních hrách, ale umím bnuj. Já jsem blázen, mě nemůžete zastřelit, chrání mě konvence. El. Pum, pum. The window. Nathan, give me a hand. Hurry up. Oh, full auto fire. Proč máte každý náboj trasírku, hovada? Ta-da-ta-da-ta-ta-ta-ta-ta-da. Co děláš, debile, dolů? Sedni, koko drevený. Pum, pum. Ne, on se chytí každý přilnavý věci. Nemůžeš mě strefit, jsem mentálně postižený. Evropská unie mě ochrání v této jihoamerické věznici. Pum, pum. Au. Vedle jste křivý. The blue is unstoppable. Otevři. Tady běháme, ale opravdu je kuřata bez hlavy, ty vole. Nathan, get me out there. Come on, Sam. I boost. Ready? And...
Давай, блядь. Yeah, after you. Ow! Ow! Co robí, naozře od Maxe Payna ve mně nejsou díry. Tak, dobrý nový expert. I am invincible! Byl jsem bit. Oh, we fighting. Seriously? Oh, body slam, okay. Postav mě na něj! Yeah, multiplayer. Šikana! Takový wrestler! Jsem retardovaný, ale umím wrestlovat! Nathan Cena. He's gonna leave without us, isn't he? Not if we're quick. Come on. I sneak. After you. Tan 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 tan. They're everywhere. Okay, looks clear. Sí, sí, no me presento. This place is like a maze. Yeah, it's like. Očkej, napiju se piva. After this. Stay out of prisons for a while, huh? Sounds good to me. Tak jo, jdeme je zmást. Shit, guard! I cover. Amigo. Hola! Great! Good to see you! I jump! I drive! Close. Dej mi bouchačku, zmrte! Like I said, stick to the plan. Strefil z gardy. Ojojojojoj, oje, kumpo! Gun, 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 ne. Ne. Na ní ze strchy skočila na kalifornskou soudkyni. A jí lmao! Vy Španělé a ty vaše obrácený vykřičníky jsou uncivilized. A jump! A cože tady dělám? Kurva, teď jsme zpátky tam, kde jsme byli, to je špatná volba! He protect, he attack, but most importantly, he jump! And he jump a lot! Pom. Pom. Acha, epický gamer moment, mačkání mezerníku. Ano. Step one! Secure the crucifix! Step two! Shank a bitch! Step three! Steal a gun! Step four! Escape the Panama prison! Somehow! Freedom! For you, Mason! But not for me! Sam, no. No, you hold on! He perished. Nemá druhou ruku. He perished. We gotta move. Oh, no, he's still down there. Že bych mohl dabovat česky. Já dabuju hry, ale v angličtině. A v ruštině a v němčině. Zdravě vykašlaná krev, nic mu není. To Hermano je todo! Je mu hodně, hele, je mu hodně. Jestli kašlal krev, tak je mu hodně. A třeba se jenom blbě vysral dneska. Sam. Oh god, no. No. Mein Gott, nichts. I dodge. I am not bullet sponge. Es última oportunidad, ya se muera. I'm coming, I'm coming. Mason, escape Vorkuta! Ne, tohle El Vorkuta samozřejmě. I slide. Dokud má boty, je dobrý. Přesně, nedostane nemoc plochých nohou. Jau, ty debile placák! Přesně, kdyby uměl hopsat jako já, tak ho netrefěj. Epické dobrodružství Nathana Klokánka. Ne, mě se rozvázal úzel na tkaničce, kurva mač. A teď je teprve intro. Cože, hodinu a čtvrt streamu a teprve začala hra.
Tohle není hra, to je interaktivní film, že jo? The City of Gold, El Dorado, senior. Warning, major fractured. Ale ne, ve hře jsou juggernauti! Why? Mason, pick up the weapon! I am a man of fortune, and I must seek my fortune! Written by Neil Druckmann. Žido bolševik! Is there a desert level? I like desert levels. Druckmann byl pod dohledem v tento moment. Režie Bruce Starley a Neil Druckmann. Ano, nikdy nenechejte Druckmanna dělat nic samotného. He's a cuck, přesně. A 15... Kolik je Nathanovi 40? Neil Golddriver... Walkman. Bravo 6, going dark. Máme jet... Jediná věc, co mě teďka zajímá, je, jestli hra má Fish AI. Not yet anyway. You got any pings from up there? Afraid not. Alright, I'll just keep heading downstream. Copy that. Keep me posted. Kapitola 3. Malaysia. Hey, by my watch you're down to a quarter tank. You wanna come up? Nah, I'll be fine. I ascend. If you don't find it soon, I'm calling it. I'll find it. A co hledáme teďka? Samozřejmě jdeme podle skriptované trasy, protože kdykoliv se vychýlíme, hra nás potrestá. Víme, jak fungují tyhle ty interaktivní filmy, které ve skutečnosti nejsou hry. Nathan Drake narozen 1. leden 76. Jo. Vážně? That is funny. Absolutní boomer Nathan Drake. Tady něco škrábalo podlahu. A vidím... el contenero, señor! There you are. I found it. Alright, how's it look? It's beat up, but intact. Aby mu ještě vydrželi kolena. Hele, vyzkoušíme velmi brzo, jestli umí skákat jako za mlada. Tak. A o co, jestli jsi nevzal plazmovou řezačku? It's like most of the crates are here. Can you get an accurate count? I'm gonna have to go inside for that. Stand by. We gotta breach the container. Čím to breachne? Máš plazmovou řezačku? Alright, here we go. Máš se to pokoušíš otevřít vlastníma rukama? Bez rukavic, gringo! Pán je odvážný. There. Má Jackie Chan genetiku je v po... True, true. Oh. Morning, fellas. Ale ten je z jinýho materiálu, ten člověk. It looks like a lot of it's still strapped down. E. One, two, I want a gun. Okay, but my count guns. Two crates. Lots of guns. Gonna go round them up. Hold on. How about you come up first, get a fresh tank? The crate's gotta be nearby. I got this. Hey, bedinka. Ha, found one. E. Ano, konzolistické tapování. Největší imerze v gamingu. Mačkat jedno tlačítko dokola. Crate's pinned beneath the trailer. Tell you what. Secure the other crate first. Then we'll lift the trailer up for you. You see, that's why you get paid the big bucks. Yeah. Že I ascend? Ne, počkej, tamhle mám... Tamhle je puntík, který chce, abych se mu věnoval. Co chceš, puntíku? Bedínka. Found the other crate. One down, one to go. Secure it in the trailer, we're nearly at your position. Alright, see you soon. Ty vole, rock and stone. Já musím tapovat mezerník, abych se udržel ve vzduchu. Teda, ve vzduchu. Rozumíte. Afloat. Tak, I plan... So far interaktivní film? Říká, přidělej to na kontejner. Fucking how? This thing's getting
Remember, only thing I want to recover from that riverbed is that trailer. Can I put? Jaký byl ten objektiv, kurva? Já se musím řídit přesně skriptem totiž. Nejď se soustředí. Takže tahle hra má jenom jeden, tahle není absolutně žádná volnost pro hráče, což je mimochodem věc, co na těchto hrách nesnáším, protože adventure hry by právě měly být o tom, že hráč si udělá svoji cestu, ale ne. Já musím prostě bednu připevnit tady k El Kratos. A takhle se mi bude chcít chcacos, protože pivo. Ale pivo dneska fajné. Good timing. We're right above you, slings on its way down. Akorát co bych dal za adventure hru, která bude trošičku volnější. Můžete mít svoje, všechny svoje cinematic momenty, všechny svoje cutscény, ale během gameplayovej sekvenci udělejte je dostatečně dlouhý a dostatečnou volnost pro hráč. Vlastně ty nový Tomb Raidery to takhle udělali líp, než třeba Uncharted, ale to jsme... Mají daleko jiný problém ty nový Tomb Raidery. Tak, aj použít háček. Aj hook! Okay, got the cable. Gonna try looping it around one of the axles. That should work. Yeah. Aj... rotato potato? That's one. A takhle jsem při bitvě o Hoth zneutralizoval imperiální volkry. Uvázal jsem jim nožičky. Ano, ano, nový Tomb Raider mají celkově otevřenější prostředí. Bohužel příběhově jsou hodně slabí, no. Řekněme, že Lara Croft je spíš taková ubrečená dvacítka, než... původní charakter, řekněme. Okay, trailer secure, ready to go. All right. Get clear, we'll lift it up. Ready when you are. And up we go. Prudká změna tlaku, podívej, hele, kolik, když jsme jenom pár metrů pod hladinou, tady myslím, že tlak by problém nebyl, jo, ne, tohle není hlubinný potápění. Yeah, plenty. Just don't drop it on me. No promises. No, to já říkám, no, jak říká to samý, co čet, tohle to je malá hloubka, tady se nic nestane, tak ještě posadní bedinku. Rock and Stone, bratři, nespust to na mě, prosím. I dive. Wow, až takový jedle backseat gaming, jo. Tebe tu krabici pod kolenem. Ne, já vůbec nevěděl, že tam je. Sorry, já nejsem blbej jako průměrný hráč Uncharted, který potřebuje ukazatele v každý momentě hraní. Já si pamatuju věc, co se stala před 2 minutama. A kde je bezpečák? Evidentně tohle tu věc neudělali pro zvedání. Tak též Neil Druckmann, myslím, neví, co to je auto. I dive. Du, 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 du. Maybe you should hang out then. See if you can find some other treasures down there. Nah, I'm good. Jasně, Yuri, ano, ty nový Tomb Raidery jsou jakoby prequel, kdy se Lara stává reálně Larou Croft jako Tomb Raiderem, ale... Hele, jestli si chcete poslechnout stížnosti od celoživotní faninky Tomb Raidera, tak si pusťte Melanie McGoboom a její komentáře k Tomb Raideru. Jakože ona toho má nahraný opravdu hodně. Když budete když budete ignorovat ty její velice častý biblický keci, tak k té hře má opravdu co říct. Víc, Dendo, jest to tak. Kdo by věřil, že jí je 37, co? What's up, boys? Howdy, that's a nice LVP you got there. Hele, jediný Tomb Raider z těch nových, co jsem dohrál, byla ta 2013, co jsem recenzoval, proto je pohoda. Shadow of the Tomb Raider mám, to jsem rozehrál a prostě přestalo mě to velice rychle bavit. A jestli ještě jeden, tak o něm ani nevím. Vím, že jsme se o tom nedávno bavili na streamu a já zapomněl jsem na to. Hello, is Nathan? Good to have you back, Drake. Yeah, it's good to be back. Rise je druhej. Vteřinku, já se v rychlosti podívám na Steam, který mám teda. Vlastně, Tomb. Shadow a Rise. Rise byl ten 2013, to vím, protože ten mám dohranej. A Shadow je ten, co mám potom. Mám Rise a Shadow.
Shadow jsem naposled hrál 29. září 2019, Rise jsem dohrál... Ne, počkat. Shadow je ten první. Ne, 2013 je pouze Tomb Raider. Já jsem měl... Takže já mám Tomb Raider, Shadow i... Já mám všechny? Fascinující. Nevím, který je po kterém. Takže je to Tomb Raider, Rise a Shadow za sebou. OK. Lara Croft stream, kdy... Ty vole, víte, jak by... Hele, neříkám, že ne, jo, ale... Víte, jak by levičáci křičeli, kdybych si to namodoval, aby Lara Croft vypadala jako Lara Croft. Jesus Christ. Neoprenový muž! A neumí skáchat, třískám do bezerníku, he don't jump, ale hrozně autisticky se rozlíží během toho běhu. Jak Hillary Clinton, když vidí balónek. Guys, já se musím jít vylohčit, protože to pivko mi dneska dává, já jsem nalačný, dejte mi vteřinku. A tu ozvěnu toho prdu slyšel až na hajzlu a nebyl můj. Ič, moudi. Njom. I put nový pivko, vzal jsem si další pivko. Tak. Hello. I don't know, man, I kinda like it. Reminds me of your mom. Já se vrátím a první věc, co slyším, je Yo Mama Joke. Co je to? Hra z roku 2016? Bratře. That's cool, man. I'm gonna tell her you said that too. That's about your mama. Lang away. A pořád nemůžu dělat svoje autistické skoky, ale mám autistický běh pro změnu. Hey, what's up? How we do? How do you think? Full recovery? Every last bit. Making the rest of us look bad. Making the rest of you look good. Co jsme? JMI. We pick. I lift. Okay, vypadá to, že hra se trošičku rozvolnila. Nebo jenom hrajeme otevřenou cutscénu. Ano, hrajeme cutscénu. Hello. Let's wrap this up later. Hey, what's up, man? My hero. Come on, let's go see what you brought us. Tého voice actora znám. Hey, so how about you let someone else be point man next time? You've earned a break. Oh, no thanks. Take a dive over being at the office any day. Blah blah blah, Mr. Freeman. Either way, it's gonna be a while till the next dive. What are you talking about? What about Thursday's job? Oh, come on. Zdenda si otevřel Wikipedii Amy Heming. Battlefield Hardline, writer. Takhle ten single tam není tak hrozný, jestli jste viděli moje vtip video. Jsem čekal, že bude příšerný, on není úplně špatný, akorát ta zápletka je potom hrozně debilní. A dělala story concept na Forspoken? No, got underbid. You gotta be kidding me. Hey, competition's tough. Proč si mi tu hru vůbec připomněl? Poklad, poklad, poklad! Dělej Gordne, otevři to! Yeah, sure. Bla, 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 Mr. Freeman.
prachy, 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 prachy. Wow. Look at that. Cítím sarkazm. Copper. Můžeme tvořit cívky, bratři. AV-tevenin. Laura Bailey je v téhle hře taky. Laura Bailey je v každý hře. Kdysi byla pěkná, teď už je jenom blbá. Obligátní připomínka, že Laura Bailey byla Blood Rain. Jak hluboko jsme padli. It's over. It's all the same to you. I think I'm just gonna do the paperwork and get home and crash. A rain check though? All right. So just millions must die. Good work today. Thanks. No tak ale borci, víte jak drahá taková měť je. Podívejte, kolik kilometrů tam toho drátu máte. Co si stěžuješ, to je jackpot. Turfold prozradil, že elektrika zase. Hey, Nate. Nate, hold on. Cože, Laura Bailey se tady snaží mluvit fejkovým britským přízvukem, no tak na to se těším. Present? What's this? Got some news from a contact about that wreck off the coast of Malaysia. Líbí se mi tvoje košile, je taková hodně střelecká. The ship's intact. Yeah? Cargo's right for the picking. You are. He is the black flannel daddy. Gentlemen, welcome to the channel. You're persistent, well, I'll give you that. And? All the money came through for the equipment too, we are all set. Except, Magak šiltovka kde? Bobby má magak šiltovku, já ne, a Bobby mě s tím celoživotně sere. Já nemám svoji magak šiltovku. Měl bych si ji pořídit z Amazonu, co? A víte, co já to udělám hned? Magak šiltovka. $13 pouze. S vlaječku, tak jo? OK guys, objednávám si magak šiltovku. Vidíte, co děláte, když jsem nalačno a mám... Tak, černá... Ty, jsou tady varianty, je klasický maga, pak je Trump 24, Take America Back. Já jsem znamenu klasickou maga, prostě to Make America Great Again s americkou vlajkou na boku. Tak, přidat do košíku. Proceed to checkout. Nabízí mi to BattleTech věci k tomu. Amazon si pamatuje, co nakupuju. Tak. Pa. Použij tuto metodu platby. 735 korun. Ejo! Dorazí 18. ledna ve čtvrtek. Cool. I place my order. A je to tam. Amazon mi děkuje. Mimochodem, dobrá designová věc, přeskakování videí, ale jelikož hrajeme film, tak budeme koukat. Ty vole, já dělám streamy, abych vydělával a já tady literally koupím kšiltovku za 700. Kolik stojí moje merchová kšiltovka? $699, že jo? Pamatuju si to dobře. Ty ceny jsem nastavoval já. Prav Geekbank! Tak. Moje kšiltovka je 499, dobrý. Mimochodem, kupte si moji kšiltovku, no tady máte link. Moje kšiltovka je víc cool než maga kšiltovka, protože má ventilaci vzadu, to maga kšiltovky nemají. Je dělaná pro střelce! Akorát musím Mirovi říct, aby příště začal schánět kšiltovky bez cecku nahoře. Protože se přesto strašně blbě nosej sluchátka na střelnici. This is retirement money for the both of us. Okay, I don't know about you, but I don't want to be working. Víte, co děláte? Já jsem tímhle streamem prodělal. Kdy budou ty prostřelení? Trust me, so should you. Prostřelení kšiltovky, jo. Hej, až oznámím další střelecký den, tak kdo bude chtít, tak přineste svoji kšiltovku a já vám ji falem prostřelím. Do we got a deal? I'm not gonna change my mind. Well, then don't hurt to sleep on it, does it? Say hi to Carla and the kids for me. Nathan, ty máš děcka? Cože, konzervativní muž, co má děti a je dobrodruhem? Ten chlap žije dream. He's literally me.
Co ten Renaultík vzadu, co to za autíčko? Bye. Really did your homework on this one. Čipu. Look at the map. Look at the dig site. Narrow down the search area. It would make a hell of a find. To jsou textury, ty vole. Kolik tarší to zastaví fal, vyděláš na vědu prodem těch... Tak já můžu nastakovat na sebe a všechny je prondat. Son of a bitch. No, no, no way. I don't wanna play with you, Ryan Gosling. Others. Tak je. Nebo máš šanony jak já? Hustý, to je, to je Nathanův man cave tohleto. Tak jo, inspekce! Kalima! Brother some years back. Je hovno Kálí, nebo to je Kálí? To je spíš Višnu, ne? I don't know, já jsem se do Indie nikdy moc neangažoval. Skull! He's Skull, ale není dutá, je vyplněná. Fake Skull, fake! Nezapomeňte si, je samozřejmě sundat těch šestovky, Spanish the bloom found in a German U-boat. In the middle of a jungle. Das Boot! Sir Francis Drake, papi? Sir Francis Drake takes a bullet for Sully. I like items. I put... No kam, tahle ta inspection mechanika je vlastně v těch nových Tomb Raiderech. Když se berete věc a otáčíte si ji. It is true. Ano, Findy jsou tak bez, že serou na ulice. Filmeček? Francis ne. And his elaborate puzzles. Ty vole, já z toho cringuju, protože tohle strašně moc vypadá jako ta kreténovina z nejnovějšího Indiana Jonesa, který se nestal. iBook. Co? Ne. Is that Sam? Jo, bunda, kříž, jo. Yeah. Thanks for nothing, St. Dismas. But we're gonna get money. Come on, Dutch! Co kdybych prodával svý použitý nábojnice? To je trapný, každý má použitý nábojnice. Já nechám lidem, kdo je chce, ať si je sebere a udělá se z nich mosazný vodlitky třeba. Já nepřebíjím. Jako prodávat moje nábojnice, to mi přijde skoro skoro, ne úplně, stejně cringe, jako kdybych prodával ty vole koupelní vodu, jak Bel Delfín. Ten noheka! Banzai, to je vycházející slunce! To vypadá, jako bych bydlel na ponorce, ty vole, kde to jsem? Ty vole, v Bostonu? Yeah. Wasserpistola! Hola! Já jsem říkal, že Nathan měl fakt cool dětství. Oje! Oje! It is a shooting tutorial! Ty vole, mě se líbí, jak to letí. Já jsem dostal achievement za to! Co to je dětská puška? Tohle je revolver, ty debilní překlade! Oje! Wow, Nathan, vážně to necháš jenom ležet na zemi? Potom v noci na to šlápneš, ty kokot! Uklid to! Tak. No vidíš? Takhle se dělá pořádek. Clean your room! No ty sak. Počkej, ten už jsem sledoval. Zpátky. Čambala. I tady kemas. No, aby se na to nebo já řekl, kurva jo, no kurva jo. TIE Fighter v okna, ano. A normálně používali slona, aby udělali ten zvuk. Měli si najmout mě. Tak, další man cave. East computer, East world map, East magazine, Bangkok. Náš oblíbený vtip orchestru, když se někoho zeptáte, jaký je hlavní město Thajska? A vy řekne Bangkok a dostanete ránu mezi koule. Takový jsou pravidla, já je nevymýšlím. Takový jsou pravidla. Kokček. Bangkok, ale kokček. He's Nathan.
Já tady nemůžu dělat autistický skoky, já jsem tady vůbec jako přibržděnej. Šláp, šláp, dub, dub, šláp. Nepal police! Koch. Ne, koch. To není. A je, yeah, this is where the fun begins. Tohle to je fun postel a vypadá podle toho. Nejsme, co jsi tady dělal. I. L svatba! Nathan Fillion je konzervativní muž a to se dneska nesou. Proto nebude Uncharted 5. Dude, it's a nice neighborhood. Cyflerová máma. Lhá se i dá chod na chani. Proč se Tajci převlékají za ženský? Protože Bangkok. Tak, vývoz here, takže jdeme o patroni, že? Ano, Thai Fighter byla parodie ve Family Guy. Padal do šota! Když je konzervativní, kde má ty bouchačky? No jednu má v patře, ale ta je hračka. Nathan is a married man with many married photos. Have you heard he is a married man? Incoming woman moment. Well, I was researching something. Oh, is that what we're calling it? Ah, yes, we was researching. Hey, would you mind grabbing the food? I'm just wrapping up. A nyní simulátor domácího muže. Nakrm svou ženu, dej jí pivo. Bottoms up, lad! Mají 3 WC, opakuj 3 WC. No, daj si pive. The woman does not respond to pivo. Ale Nathan ho automaticky pije v momentě, co ho seberete. Ah! Based Nathan. Here. Kde je nový quest? Finish it? Yeah. China. You know, it's probably too long and full of typos, but that's what editors are for. Kdyby Turful měl vyprávět, kolikrát po ženských musel opravovat jejich práce, Turful by vyprávěl 3 hodiny. Right? Minimálně. Looks good. Mhm. Čo? How was your day? Nic, nepověz mi, co tě vedlo k tomu, že jsi vzal takhle mid ženu? Got none of that. Takový gigachat jako ty má navíc. How was your day? Oh, it was fine. Mm-hmm. Typical day in paradise. Mm-hmm. I got to pull a bunch of garbage out of a river. Mm. Yes. Já jsem se potápěl. You got to go for a swim. Did you find any exciting garbage? Oh, some brilliant stuff. It was a early 21st century truck we got. Apparently the natives called it a semi. So, hey, aspoň to má v writing. Tell me about the article. Well, it started out as this fluff piece about tourism in Bangkok, but... Nemám na rohlík v chatu, píše VTF, co je na ní mid. Upřímnou soustrast pro tvůj život. Je nám tě všem líto. Ale tohle to je brutální mid. I don't think the magazine is gonna like the angle that I'm taking, because everyone immediately commented about how rude the smog was, that it was like shock to the lungs, like the second that you got off. Ale Nathan dostane Vietnam PTSD. Umí vařit. Sorry, počkej, bratře. Umí vařit. To, co jsem viděl, byla instantní čína ve skurvených rejžových miskách. To není žádný umění vařit, to je doslova jídlo z pytlíku. Neumí vařit. Já umím líp vařit. Obligátní připomínka, že nejlepší kuchaři na světě jsou chlapy. What? Where are you? I'm in here, being stabbed with a fork. Nathan Bass neposlouchá ženu. Yeah, just keep going. It was interesting. Nathan! Interesting, what's my article? He does not care! What? Žena mluví Nathan. This one? Já bych si přál dobrodružství. Ty vole, dialogový systém a z českou lokalizace. Pracené město Bangkok. Jo! About, you know, the lost city of Bangkok. Not of Bangkok. Lost city near Bangkok. In or about the city limits of Bangkok. Dělej, vykecej se z toho, brácho, to dáš. Wow. Right, I'm sorry. No, it was Valiant. Sigma dobrodruh, přesně. In a different state, but yeah, you were in a ballpark. Chtěli jste hrát dobrodružnou hru? Ne, nyní krize manželství. Always ask me about the Look, Nate, I really think that you should take it.
You know what? I don't want it. Really? I mean, he doesn't have the permits. And we agreed we're not going to take that kind of work anymore. It's okay, just not worth it. Nathan be like, NEBUDU TO DELAT! All right, if it's just a permit. No way. You could call Sullivan. Nope. You haven't seen him Elena, in what, 2 years? Well, could we please drop this? Okay, I just don't want you to not take it because... Because of me, okay? Buď pánem domu! I appreciate the gesture. It's just... I'm gonna go ahead and do the dishes. No. I mean, příliš reálné. At least let me try to earn it or something. Let me play you for it. Huh? For yeah, your little TV game thing. I bet I can beat your high score. You think that you can beat my high score on my TV game thing? Yeah, I think you're scared now. You don't even know what it's called. I don't need to know what it's called. Tuhle scénu napsal Neil Druckmann, že jo? I've seen you play. It's right. Jumping and running, and I have a natural talent for that. Really? So, what do you say? Chicken? Is it a bet? Tyhle, nemá to předek, nemá to zadek a vyčítá mi to. Toto není žena. A cowboy. Bangkok! O kurva, PlayStation jednička. Nebo dvojka. Takhle vypadá dvojka, ne? Nevím, nikdy jsem PlayStation neměl. Sony Computer Entertainment. No, it has to look... Jednička. Yes. Já vím, co to je, to jsem viděl v traileru, to bude Crash Bandicoot, že jo? Okay, here we go. Yep. Crash Bandicoot. Is there a problem? No, just, ty vole, Nathan! Start button. I knew that. Nathan zjistil, že není epický gamer. Nathane, styč se. A můžu to hrát, nebo ne? You wanna run towards jo. The camera. Run to the camera, got it. And the circle button is your spin attack. Away from the boulder. Why is the boulder chasing me? Just run away from it. I did nothing to. Ono mi to dá konzolový prompty! Nikdy jsem v životě Crash Bandicoot nehrál doteď. Toto je Tartarus Cast First Crash Bandicoot PlayStation 1 Experience. I watched it. What is that thing? A fox? A bandicoot. Looks like a fox. It's like a fox in jeans. Okay, smash the boxes. Why is a fox smashing crates? Bandicoot, and that's just, it's what he does. It's a fox, and it's not very realistic. Hell. Perfect. By the way, foxes can't do this. It's a tohle je těžší, než hrát Call of Duty na veterána. Hyperventilace. Bratři, mám třetí pivo a hraju Crash Bandicoot jako Nathan Fillion v Uncharted 4. Co se ještě dnes stane? Tune in next time on Tartarus Cast streamuje hry, který hraje poprvý. Okay, you got it. There you go. I have not defeated the fake woman. What? Is that it? You asked for it. You gotta be kidding. V životě jsem Crash Bandicoot nehrál. Ona teď jsou dáda. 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 Keep talking. I'm warning you. What are you gonna do? I'm warning you. In real life, what can you do? Show me. What can you do? Okay, that's enough. Emotional damage. Emotional damage. Nathan prohraje hru proti ženě. Emotional damage. Now you live alone. Steven, you dumb hole. Really? Is it time for boot sex? Come here. A víte, proč se hrám říká fikce? Protože měli sex po tom, co hráli Crash Bandicoota. To je fikce. Žádná žena nehraje Crash Bandicoot. Ty by to byl quick time event na fakt. Zdraví tě, San Andreas Hot Coffee. Not open yet. A nedojedli tu Čínu mimochodem, dobytci. We're closed.
Jdi domů, more! Come on, man. Alright, I'm coming. Coming. Ivan píše, exka hrála Crashe. Taky jsme pak neměli sex. A je to ex. Správně. Jak ti nedá prostě hned po první stage Crash Bandicoot, to tak víš, že to není Keeper a vyhotí na ulici. Yeah, can I help you? Hello? No. He lives. Počkej, já si pauznu na ten jeho obličej. Fotorežim, go. Ne, on jde během cutscene. Ten jeho Pikachu face. Sam? It's good to see you again, Nathan. Max! God, Sam! Oh, alright, take it easy. To je všechno? Myslel jsi, že celou dobu, že čtvrt století... Yes, you did. Right there. Bullet! Jesus. Chytil tři full-auto rány. Doctors, they patched me up and they... Donga? Toss me right back into the cell. Yeah, but I... Sám je Nicolas Cage zvyše. Ani nevíte, co bych dal za hru, ve které hraje Nicolas Cage jako dobrodruh. Ty vole, to bych hrál, že bych měl všechny achievementy. Everything I heard, everything I found, it all confirmed you were dead. Nathan, we killed a guard. Okay, so I would play that. So for the rest of my life, and I nearly did. To bych, bratře, to bych hrál. Man, if I had known, I swear to you, I would have come back. Samozřejmě. Jeden z povinných objektivů té hry by bylo ukradnout deklaraci nezávislosti. He's gonna die again in this game, isn't he? Hey, hey. Foreshadowing. You still with me? Need some air. Viděl jsem hru, kde je Jean Reno. Jo. To je... Jo, tahle hra. Ne. It's a lot to digest, you know? But how did you get out? When did you get out? How did you even get here, find me? Right. Slow down. Hey. Have a seat. I want to hear about you. Líbí se mi ta klasická pouliční lavička. Tady. Call some of your contacts. V Onimu šatři byl Jean Reno? Hele, jediný, co jsem z Onimuši viděl, je seriál, který všem doporučuju, protože se mi fakt jako hodně líbil, ale Onimušu jsem žádnou nehrál. It is what it is. Hrál jsem Neo, ale ne Onimušu. Got shot, hanging from a derailed train in the Himalayas. Yeah, that actually happened. Come on, man, what did I miss? Sam, where do I start? Ne, fakt, řekni mi to, protože já jsem žádný Uncharted nehrál. I have found Eldorado! Okay. Tohle je ale hrozný lechtání koulí PC hráče, protože tady doslova schrnete asi předchozí tři Uncharted hry. A doslova Naughty Dog říká PC hráčovi, naser si, kup si PlayStation, my jsme otroci Sony, ha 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 ha. Takhle. Nekoupím. Do you remember the theory that we had that Sir Francis Drake faked his own death? Yeah, sure. Okay, he did. I found the coffin. The coast of Panama? Yeah. All right, now get this, okay. I open it up, right? And there's no body. Stále čekám na Bloodborne na PC. It's his old journal. Are you shitting me? A cuš jemu. I mean, what can I say? Another lost city destroyed, and we made it out alive. Barely. Ta lavička, ty vole, já se na to nemůžu přestat koukat. Ta sem tak nepatří na to místo. You should have been there. No, it's literally unbelievable. You tell me you stumbled upon. Kdyby měl ty vole sám vlasy ještě trošku víc dozadu, tak bych ho mohl cosplayovat. Kousek dozadu, mě to začíná růst tady, jemu tady. Kousíček a jsme tam. But you know, I managed to grab a few trinkets here and there. Paid off the car, the house, engagement ring, I'm married. I can't believe Elena from the stories. That's my wife. You gotta come meet her tonight. Dinner. Hraje Crash Bandicoot. Coming to dinner. A pak jsme prcali. About you. Shit, I gotta tell her all about you. Nathan, I'm in a lot of trouble here. Ale ne. What? He done a bad.
you talking about? What kind of trouble? Is the name Hector Alcazar ring a bell with you? Hector Alcazar, he's a señor. Yeah, he's the drug lord. You're of Panama, right? What did you do? Why? It's a funny story, but last year he was my cellmate. Poblí, kdyby Nathan měl reflex, tak vždycky se poblí, když se zmíní jméno. Hector Alcazar. Ty vole, my ještě uděláme Uncharted komedii. Sam Bejčí, výborně, výborně. Ty vole, ty žíly naběhlý, on Bejčí. Tohle flashback sekvence. Samuel, come here. Alcazar, ty jsi Alcazar. The big senor of big dick. Listen. They're singing. Hector byl jeho nabíječ. Probably drunk. Perhaps. Sám seš opilej. Kurva, já už budu vypít další. How can you be content with your small lives? The miserable jobs. Kdo ho dabuje? Ten ho znám. Hector. Robin Atkin Downs. Mimo jiné daboval Shinnoka v Mortal Kombatu. Destiny. Měl charakter v Diablo Immortal, lol. Tak ne, tak to jsem si spojil. Mně to přišlo jako Kamar de los Reyes, který umřel, že jo, teďka o Vánocích. They have wives to go home to. What do we got? Hmm? No offense. We have ambition. Oh. And when we get out of here, that ambition will take us to places these idiots cannot even imagine. Yeah, well, amen to your optimism. What will you do when you get out, Samuel? That's if I get out of here. Sure. Nobody's getting out. I can. But I want to hear you say it. Ano, chceme Bloodborne 60 FPS. Find the greatest pirate treasure of all time, which I'm sure you are sick of hearing about by now. Oh, no. The tale of Henry Avery and his 400 million in jewels and gold has become a sweet lullaby for me. Do you really think you can find it? No, but I want to. Opportunity? Absolutely. Ambition. Pán si věří. What is that Avery quote? Tvoje máma. I am a man of fortune, and I must seek my fortune. I like how he thinks. He likes to lick. What the hell was that? The opportunity of a lifetime. Señor. Borci, vy máte sigi, vy jste prachatý. Un gusto verlo. Segmente aquí. Tady španělské jednotky tahají sigi. Sigi komando. Toto komando mají to krátkou hlaveň? No, sí. A man of fortune, I must speak my fortune. Vámonos. Vámonos. Oh, je to flashback. I am the sam now. Kapitola 5. První gameplay, jak říkal Zdenda. En camino. Dej mi siga, drahá puška, já rád. Mít sig je drip. Komando Sombra. Ne, tohle není Max Payne. Je jim hodně, to se jenom přežrali, to dobrý. Budou na nohou zase. Hola. Dáš mi sigaču. Ale pozor, to je sig s pažbou z Brenna. A A2-kovým kop... To je krst. I go and die. Jesus. These men are sadistic. Executo. We're doing the world a favor, huh? You'll need this. Gun? What is gun? Ačkej, já si jdu prohlídnout pistoli.
Samuel. Vypadá jako Beretta? Proč to vypadá jako Beretta, ale není to Beretta, ale... I take. You remember how to use it. Yeah, it'll come back to me. Abram todas las puertas. Ah, kohout se vrátil po natažení závěru. Hector. You do that and you'll start a goddamn riot. Bere to Browning. Hágalo. Te rosa. Okay, we fighting. Yeah. Yeah. Sorry. Ty vole, ten random rozhazovač mízení mě bude srát. Ta hra se jmenuje Aegis Nightmare. Co to je? Smith & Wesson MMP Shield? Headshot. Headshot. Nevím, kdo je hostile. Ty jsi jo, headshot. Síla piva. Síla piva. Headshot. Headshot. Body shot. Kurva, ta randomizace střelby, to je hrozný. A yes, když se schovám, tak se healuju. Daj! Headshot. Au. Ich hab keine Munition, Baron! You see? The plan's working. Yeah, I see. Aegis. No! Co to je? To je MP34 s nalamovacím zásobníkem, který je bakelitový jako Kalach 74. Bratři, já končím. A... To ani nejde udělat na základě struktury toho samopalu. Nemluvě o tom, že to má prostě pažbu pryč. Samuel, get behind something. What? Why? Just do it. Are you alright? Yeah, I'm fine. A takhle zjistíte, že ta hra vznikla v Kalifornii. To snad ne. HS39 je sick. OK, I switch, protože to nejde. HS30. Ježíš, jak to přebíjí jako neandertálec. No, tak on není vycvičený ve zbraních, dejme tomu, ale ty vole. OK. Ale hej, hra má popruhy. Wiggle, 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 wiggle. A já mám dra tak. Byl jsi střelen dozad. A já tě do... Wow, gay. Nemůžete dorážet. There is no friendly fire. Nekoukej na to vůbec. Teda to FOV, jak se stvrkne během míření, to je ty vole. Ryba, ryba, pong. Got him.
Euphoria Ragdoll! Já vím, Max Payne byl v těch přestřelkách superiorní. Není třeba se divit, Max Payne vždycky přestřelky dělal dobře. S Ragdollama, i bez nich. Nechci jen, boha. Samuel will take cover. I take cover. Samuel, in a minute we will either be free or dead. Are you ready? Si, señor. Headshot. Achievement na 20 headshotů v prvním levelu, kdy se pořádně střílí. Líbí se mi, jak nepřátelé vůbec nereagují na zásahy. That's great. I hate it. Nemám náboje do SIGu. Nebudu brát. Náboje do SIGu. Já mi nebyl obrovskou, ale vypadám prýmo jako Scar. Ne, Sig je tam distinktivní, ale ta silueta je taková prokletá. Všechno je špatně na tom kvéru, co to je za bastl? No, Kaliforňania. Já připomenu lidem, proč se tohle děje v kalifornských hrách. Když tohle je rok 2016, tak nevím, proč to řešili v Uncharted. V roce 2019 odsouhlasili a v roce 2020 vešla v platnost vyhláška. Vyhláška 84, nebo nějak tak, nevím, jaký je číslo, kdy můžete být jako společnost odsouzený, můžete být odsouzený za to, že jste výrobcem zbraně, která byla použita k střelbám na lidi. Blind fire! Ano, je to retardovaný zákon. Je to Kalifornia, ňaňaňaňaňaňa. Jdeme si ga, moje. Ne, došli cihličky, kurva mač. Co ten zákon doslova utvoří je, když ve hře máte, já nevím, řeknu náhodnou zbraň. Remington 870 a někdo použije Remington 870 v reálný střelbě, kde způsobí mass shooting. Tak vy, jakožto filma Remington, jste za ten shooting zodpovědný a musíte platit. To je Kalifornie. Čili proto v Call of Duty mimochodem máte všechny zbraně fiktivní. Protože jejich hlavní studio je v Los Angeles, že jo? To samý platí pro jakýkoliv shooter, který by vyšel z Blizzardu. To jakýkoliv studium, který má centrum v Kalifornii, je zodpovědný za tu vyhlášku. Takže můžete zapomenout, že dokud se ty studia nepřestěhujou, tak nebudete mít reální kvéry od nich ve hrách. Jo, v Call of Duty, který od začátku se pyšnilo tím, že má reální historické události a reální kvéry. Se dropuju FPSka, kurva. Vámonos! Tyhle, líbí se mi ta panamská vlajka, kterou jsme viděli velice jasně v Max Payne 3. Co když ta zbraň pomohla proti zločinu? To je nejvtímnější, Karle. O tom se mluvit nesmí, protože to jsou případy, kdy zbraň zachránila životy tím, že sebrala špatný život. O tom se mluvit nesmí. Se podívej na momentální diskuze o zbraních v Čechách, to je prokletý. Což o to, že v Call of Duty nejsou reálné události, to já ani nepotřebuju ve své akční hře. Kurňa, tohle všechno fikce. Ale to, že tam nejsou reální kvery a hrajeme si na SAS, hrajeme si na Task Force 141, která je teda fiktivní, ale skládá se hlavně z SAS. To mě vysírá. Drink, brother. So, what's next for Samuel Drake? Jesus, what is next? I think a bath. I'm gonna sleep in a real bed. Maybe find a nice warm body to sleep next to me. Track my brother down. Seems like a pretty good start. Find Bruder.
Death by Cringe bohužel žalovat nejde. I když Kalifornie je čarovná, možná bys to nějak ukecal. Protože ta země, myšleno stát, je nemyslitelně stupidní. A když si to bejval raj na zemi, když to bylo pod republikánama v osmdesátkách? It's not like Avery left some map with a big red X on it, okay? But I've got some very solid leads. Oh, okay. Just wait a minute. Take it. Hey, why are you eating me? To je dobrý, tohle mě nemůže zabít, ta pistole neexistuje. I like you, Samuel. More importantly, I believed you. That is why you are here. I can get it, okay? I just need some time. Dammi, Uncle Gio. You see, the problem... Bali Song knife? I'm having all these doubts into my mind. Hector, listen to me. I will find it. I swear to you. How long? 6 months. People are lazy. They always ask for more time than they actually need. 3 months. 3 months is a... 3 months. Half the treasure. Can you do it? Say it. 3 months. Half the treasure. Now, if you run or try to hide the treasure, or do something really stupid like go to the authorities, I'll know. And when you least expect it, I will be there. At that point, death is not a mercy I will grant you. Stará load-bearing vesta, vy jste všichni tak chudí. Come on. Now, the nearest town is 10 kilometers in that direction towards the sunrise. 10 kiláků, tam seš za hoďku a půl. It's been a while since we've seen the sunrise outside, huh? Mamo. Víte, jak poznáte, že hra je z Kalifornie, 10 kilometrů chůze vám na to dají čutodu. Ty vole, 10 kiláků máš za 2 hodiny hotovo. Pravidelně to dávám, každý týden několikrát. Kaliforniané totiž neumí cestovat po vlastních ose. When I find it. Then what? Don't worry. When the time comes, I'll be there to collect. Buena suerte, Samuel. Suerte. Dropli FPS-ka, suddenly. So, Alcazar lets me go and... Here we are. Takže máme quest. This is bad. We just pick up the trail where we left off and... Wait, trail? Sam, there's no trail. After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around St. Dismas Cathedral. We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there. Not that that stopped Rafe. Moron's been digging for... Cože, počkej, čete. Matkovi. Přemýšlel jsem, že si udělám zbroják kvůli EDC na ochranu a kamarád mi řekl, že je zbroják na hovno. Ať si prý koupím něco jako airsoftku, co střílí gumový kuličky 17 mm. Chceš chcípnout? Gumový kuličky? To v jakém vesmíru žiješ? Co mi říkám, že tvůj kamarád chce, aby si zdechnul. To nebude tvůj kamarád. 17 metrů kuličky je paintball, jestli sneaky, jestli počítám správně. Nikdy jsem paintball nehrál, ale 1,7 cm zní jako paintball, ne airsoft. You know, happened to do a little digging of my own. And I bet your Rafe doesn't have this. What is this? It's really amazing what you can find on the internet these days. Ale. It's just the St. Dismas cross. Is the Christus. What we found was broken and hollow, remember? Crap, it's still intact.
Jak se naše zákony koukají na gumové projektily a v tomhle případě vykašli se na zákon. Je to na zbroják mimochodem, jako ty zbraně, co to střílejí. A za druhý, kurva, proč? Avery made more than one cross. So whatever was missing from the one in Panama is probably still... Nejseš člen SWATu, vole, který používá less than lethal beanbag brokovnice. Náš zákon mluví jasně. Zmrda můžeš zabít, když splníš podmínky na nutné obrany a krajní nouze. Inside this one. Well, all right. But where is this? Oh, this exquisite piece is going up for auction. Kup si meč a nož ho při sobě. Pistole jsou mečem současnosti. At the Rossi estate. The Rossi estate. Oh, you know it. Yeah. Co, my se jdeme loupat, vloupat k Valentino Rossimu? An exclusive, heavily guarded black market auction. Well, you don't necessarily need an invitation, per se. Huh? Yeah. And where are you going to get the money to outbid all the high rollers? I could take a second mortgage out on my house and it still wouldn't be enough. To... Ano, meče jsou pistolemi minulosti. To bylo tehdejší EDC. No. We are. Oh no. No, man, listen, I can't. I'm out. What? No, I just don't do that. I'm thinking I'm back. Besides, there are Nathan, say it. Say it, Nathan. To handle this kind of thing. Like who? I don't know. Like anybody, Charlie Cutter. No. No, he's my go-to guy for this sort of thing. Absolutely not. I don't trust Charlie or anybody else that you've got on that phone. Guys, situace je špatná. Jsem stále nalačno. Třetí pivo za sebou, potřebuji se zase vychcat, takže nyní si dělejte prdel z toho T4E, o kterém ani nevím, že existuje, ale něco mi říká, že T4E je absolutní blbost. Peace. Peace. Ano, správně. Peace. K těm Karlsbraním jsem si vzal svůj emotional support browning. Tak, hačej. A další pivo, protože dneska si to užívám. My life, okay? I need you on this one. Kdo mi furt píše? Streamuju, zmrdí. Aha, Cody mi posílá přímo link na tu T4. Nechce. Certainly not with Alcazar. Proč bych za to dával prachy, když můžu? Tohle. Ne, hele, nebudu dělat takový ty top list videa, pár jsem jich udělal, lidem se líbily, ale jestli chcete nekončící příval top 100, top 10 videí, tak se dívejte na Nerda Adama. On doslova posledný tímhle s tím typem videí. Nejlepší dělal Jontron, nikdo Jontrona neporazí v jeho top 10 videích, ale opravdu dělat třeba top 100 nejhorších gun designů ve videohrách fakt dělat nebudu, bych si ještě ublížil. Hey, hun, it's me. Watchmojo.com. Yeah, listen, you're not gonna believe... Nebude sex! Jameson just walked in here with the permits. Yeah. I know. Why are you lying? It's like I'm gonna take that Malaysia job after all.
Ultra špion. Vidím Lamborghini, vidím Ferrari, tady je nějaká buržoazie. A tenhle přijel v Cadillacu. Co to na sobě máš, Nathane, můj bratře? Co ten motýlek? To není Cadillac, to je dokonce. Oh. Looks like the storage rooms in the building behind the manor. To je Rolls, ne? Byl Rolls Royce. Ten strečák. Filip Turek dorazil na party. Just focus on Avery's cross, okay? No, you sure you don't want to pick up something for the wife? Zden dává nás varuje, že za chvilku se objeví černý ženský charakter, který dabuje Laura Bailey. Simple. Oh no! Right, simple. It would be a whole lot simpler if it was just the two of us. We could be inside already. Takovýhle bejvák by se mi líbil, akorát by mi byl trošku divný, že hnedka vedle něj mám horu. Zase příroda, fajn. Dobrý výšlapy. Teď budeme hrát Hitmana, jo? It's a solid plan. It's okay. I can do that. Alright, fine. To je fakt žádnej z těch zmrdů tam nepřijel Felicii, což je správný auto pro chlapa. V roce 2016 jsem ji ještě měl. I miss me Felicita. Somewhere in Ústí it is. Ne v Ústí, to druhý. Ne v Ústí je moje Felicita. Pokud jí nějaký zmrd nesešrotoval. I know you two have never seen eye to eye. Huge understanding. But I trust him, all right? He's family. And, no. I just need you to trust. Jestli někdo uvidíte v Ústí Felicii, která má trošku propadlej zadek a vepředu nemá ten klasický rypák, ale má to prázdný jenom s bříškou, bez značku Škodovky, tak to je ta moje. Fajn. Dobrý výšlapy, to si v obyvatelé Pompeji říkali taky. Dobrý výšlapy za prvý a za druhý. Dobrá light show. To špatný Ústí, myslím. Ne nad Orlicí, nad Labem. Ano, tak to zvaný český Rio de Janeiro. Rio, kde bydlí De Janeiro. Trust me. Just try to keep your tux clean. Ano, nezamaš si svoje taxi, dobro, tři. Pompeji je úrodná úda a tichý sousedé. Once a thief, always a thief. Okay. Prosím, mě přivedl sem. Aha, boční ulička. Už mám svoji kondici, jo, mám. I can't believe I'm out. I can't believe I'm here. With you. In Italy, huh? Yeah, me either. Just wish the circumstances were less tense, you know? Well. Now the sights are a bit more enjoyable that way. Oh. Teda, ale dostávám, jak to komp nedává, jak to je na low FPS, a to je špatný. Third? Had a couple of odd jobs. With Sullivan. Well, yeah. Pom. Ah. Bonke. Man, there's no way up under that bridge. Jsme nenápadný, bratře. Nathan má kus od Taryho. Jo, kde je ta socka vlastně? Zlodějská. Well, there's that exposed beam underneath. You think you can rope it? A k tomu dýháke? I can rope it. I can grope it. I'm watching. Wiggle, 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 yeet! I missed. See, it's all in the rip. See? Yeah, it's not bad. First second attempt. Při natažení paže můžete bez rizika skočit. Natáhni paži! Nenatáhnul paži. Tak vylezeme vej. Nathane! Jsem řekl, vylez vej. Nathan si řekl, že to ukončí. Lulala!
Natáhni paži. You see that? Oh, like a pro. It's your turn. Je mu hodně, no. It is funny. Ne, fakt, já můžu chlastat pivo úplně nekontrolovaně během těchto her, protože to dělají pro konzolisty a konzolisty jsou tak jednoduchý lidi, že mě to neohrozí při gameplay, to, že se naleju nalačno pivem. A jedno dolů, prosím. Slušná práce na 40. Ty lidi vypadá, že mu je 20, ty vole. Hey, let's switch places. Hey, but we can swing off that beam up there. Definitely. No, ale... Já můžu udělat tohle? Nemůžu. Ale sám se glitchnul. No homo! Okay, here we go. Tyhle teplý bratři, to je špatné. Sweet home Alabama! A vrát, daj mi hak. Right behind you. Já ty vole. Zdravíme Darkose, první donate dneska, mám dotaz, můžem si urobit zbroje, keď mám napomenutí. To jde o to, jaký napomenutí máš. Bezúhonnost to je, ale je to spolehlivost. A jsi Slovák, takže nevím, jak to u vás funguje. Vy to máte jenom podobný nám, ne stejný. Ne, Nathan, ne, ty idiote! Nathan se chtěl sklouznout. Hey, let's switch places. All right, climb over me, I've got a good grip. Okay. How you doing? Ta-da-dan, ta-da-da-dan, ta-da-dan, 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 ta-da-dan. Okay, here we go. You can dance if you wanna. First try. All right, no one likes a show off. A já se tady zhoupnu. Okay, come on, Nate. It looks like you can climb down and make your way over. I'm gonna make my way over. I'm gonna jump. Nathan, prosím, teďka. Okay. Les nahoru, ty chujo. Teďka se zhoupnem. Utíkejte po stěně a přeskočte na Rimsu. Pum! To jsem chtěl. Tady to nepůjde. Hua. Tady to taky nepůjde. Nathan! Můžeme use the větvička? Zhoupneme se? Já! Větvička time! Shhh, hold up. Halten Sie? Respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare. Bene lista. Sigari! Hey, hai scommesso sulla partita? Che to není italsky, to je španělsky! Traditore. Hey, non confondere l'orgoglio nazionale con... Ne, to je italsky. Okay, we're good. We cool, Sam? Okay, we cool. Jesus, did you see him? That Renner thug was packing some serious heat. Ty vole, to je překlad, to je překlad. Víte, co mě hrozně mrzí? Tenhle level vypadá strašně cool. Víte, jaká by to byla bomba, kdyby to byl freeformovej a ne naskriptovaný level? Kdybyste se mohli pohybovat dle uvážení a la Hitman? To by bylo tak skvělý! Sherbrock guns. Sam, we're gonna pull this off so smoothly, we won't need them. I hope you're right. Mně se to líbí! Italiano! Beautiful! Nebo jak byste řekl italsky, belle, belle! Zdravíme Darko se podruhé. To napomenutí mám za to, že jsem nevlastním mostovi dal facku, keď provokoval. Bys asi měl mít možnost mít zbroják, ale hele, tvůj zdroj je věř mi brácho, takže nevím, co s tebou je, každopádně se stáváš králem chatu za 250 českých kronen, takže žiješ v Čechách evidentně. Tady bys měl mít normálně možnost mít zbroják. Napomenutí není zápis v trestním rejstříku. Kdy stream Hitman. A to je další věc. Lidi říkají, že ty nový Hitman hry jsou super. OK, viděl jsem tepelně naváděný kufr ve videích. Ale kde je nějaká reálná hra, kde hrajete nájemného zabijáka, kde to je vyloženě... cool. Bych chtěl fakt jako freeformovou hru.
Sicario Game One. Sicario hra není, pokud vím. Splinter Cell, je taky docela naskriptovaný, ale cool. Splinter Cell je cool. Což je z Dendo, tvůrci Hitmana chtějí bondovskou hru, ale počkej. To nezní vůbec špatně. A jako s Danielem Craigem, doufám, že s Danielem Craigem. Oh, hello. I have the hack. Já se spustím, jakmile svěsím paži. Nemůžu splhat. Držím kve. Snáším vajíčka, teda snáším sebe. Já se musím hodit tam. Ty vole, ty FPSka dropujou na 15. Ty vole, to je optimalizace. Kurva mač, konzolisti. Nejlepší jsme byl Silent Assassin, fight me. To je dvojka, ne? Protože jednička je Codename 47, dvojka je Silent Assassin a trojka je... Blood Money? Ty vole! Wow! To je absolutně neoptimalizace. Hi! My jsme na Sicílii. Já jsem nedával pozor, kam jedem, ale přijde mi to jako Sicílie. Jsem dohrál všechny hitmeny kromě dvojky. A toho novýho jsem nehrál vůbec. V momentě, co řekli, že to bude epizodická hra, tak jsem to nekoupil. Trojka, Contracts, čtyřka je Blood Money. Vigo? Ne. Don't see anything to climb here. Tete. Pray I don't see anything. A co je tohle, tyhle ty gaming uchopy? Ty vole, co s tím je? Bratře konzoloidní, proč běžíš na 15 FPS? Já nechci PlayStation 3 experience tady. Hitman Contracts je slušně dark. Je to Hitman Contracts, kdy figlujete vlastní pohřeb, že jo? Pamatuju si to dobře. To je v Contracts. Nebo v Blood Money. Kdy předstíráte vlastní funus. V Blood Money. To je strašně cool scéna, mimochodem, jak je tam vypnete. Samozřejmě za poslechu. Ave Maria. Což se stalo vlastně tématickým songem Agenta 47. Ty listy to dělají, každý se individuálně hejbe, tak schválně, inspect. Soudruzi, shledal jsem, že ani jeden z těch listů se nehýbe. Yo Sam, what's up? What are we doing? Suck if you missed right now. It sure would. But I don't miss. Teď se dá koupit Hitman World of Assassination, což zahrnuje celou tu novou trilogii. Pokud už je za nějakou slušnou sníženou cenu, tak to fakt stojí za hra. Já vím, že jo, lidi si to fakt vychvalují, ale mě hrozně nasrali v ten moment, kdy řekli, že to je prostě epizodák. A zase Agent 40, mně se hrozně líbil Hitman 1, třeba ty mise v Kolumbii, ty byly naprosto skvělý. Kdo z vás pamatuje? A ty, co si budem, ty v Číně taky. Vůbec Hitman 1 má tak skvělý výběr kulis. Holy shit! To je římský prapor, ale předělaný. Vy to jenom přehlídnete? Guys, to je SPQR prapor. Senatus et populesque Romanum. Myslíte na Římskou říši, bratři? Okay. You all right? Yeah. How do I look? Like 100 million bucks. Moc černý, ale vzal bych šedou nebo bílou. Černá je na funus. Guys, nenoste černý hadry. Sully? Hi. You know what I love about partying with a bunch of crooks? What's that? Nobody cares if you're smart. Kdo je tento gigachet? It's been a while. Too long, boyo. Asi bych ho měl znát, ale bohužel jsem PC hráč. Dead brother, right? Victor? I'll be goddamn. 15 years. Yep. Říká chlapče, já mám tričko teďka. Oblek normálně nosím světle šedivej nebo modrej. A ne, jak je vidět v epický gameři. Sal je ta postava, který ho ve filmu hraje Wahlberg. Tím pádem se tě zde doptám, jak moc prequel je ten film?
Takže ve 40 tady hrajeme za teenagera Nathana, pak 40ka Nathana. Čili kdy se odehrává ten film s Wahlbergem a Maguirem, kurva, jak se jmenujete? S Tomem Hollandem. Party! John Wick party! Hej! To jsem ukrát! A holy hand grenade vedle toho! Take a whole pile of cash to make that happen. Right, well, how long before they start the bidding? 10, 15 minutes tops. Well, there's got to be some way we can grab it. There is just a small matter of a few hundred eyewitnesses down there. Okay, but... Okay, všichni hejtujete ten film dobře. Já se na něj podívat nehodlám. A to jsem měl tenkrát příležitost jít na Gold Class. Like, I don't know. But there's got to be something. Well, if the gods see us making for that cross... But they don't see us. Jesus. Vážně, ten film se považuje jako alternativní časová linii. A to nesnáším, když studia dělají. Vlezou vám do oblíbené série a udělají si z toho vlastní myšmaš. Zdravíme Resident Evil seriál. You guys act like you never spend time in prison. If you want something dirty done, then you wait for lights out. Yeah. Where's that electrical panel for this place? Vyhodíme elektriše? Ventilation. Ah! Electrical. That's it up here. So we just have to climb up there and kill the lights. Grab the cross in the dark. There will be an emergency generator. And that'll give us a few seconds of darkness to work with. Meaning we'll have to be right next to the cross when the lights go out. Film se nestal hotovo. Já souhlasím a nepotřebuji o tom vidět víc. Antipasti? I'm all set. Hola, señorita. Hi. How are you? Nathan přemýšlí o tom, proč je ta servírka hezčí než jeho žena. Waiter wouldn't get noticed. Krumč. That could work. Nom, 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 nom. That will work. All right, I'll get to the break room, kill the power. You know, I'm the waiter. You're the best pickpocket. You had to... Film Uncharted jako sobota na grilovačce, prostě se nestal. Hinky goes down. Roger that. Roger, are you military? Got this. Or the police? All right, follow me. We'll cut through the cellar. A teď dropli FPSka. Sullivan řekl, že je vegan. Já vám to řeknu, no takhle veganové by se tohohle věku nedožili. Aaaa! On řekl, že... Možná jsem to neměl pauzovat, on řekl, že to je joke. No proto! Puj, hnusná servírka. OK, sal, já jsem si říkal, ty... Ty vole, generál. Ola, ola, ola. Dobrý, tak Sully to řekl jako joke, je to dobrý, není vegan, žere maso, je náš, jeden z nás. Ještě si dělá prdel z veganů. Tohle je rok 2016, kde jsme si ve hrách dělali prdel z veganů. Ve hře od Naughty Dog, který udělali Last of Us 2, připomínám. Tak jo, inspect. Můžu si dát kroketku? Ne, tak ne. Turfu, zastřelí se Sully, to byl jenom joke. Señorita, možem? Hola, señor. Ne. Scusi? Mi scusi. Ah! Kosmas. Here we are. Hey, let's do this. One of us. It's locked. Hell, it's locked. Shit, it was open earlier. Now what? Piklok? No, it's electronic. Jak elektrický? Hello. Vinař, dobrý večer. Nezamykej, prosím. Jare? You see that? Key card, back left pocket. Yep. I'm on it. No Vinař přesně nese Petru Holcovi, aby ho prodával na Xaver Live. I think I can handle a simple lift. Alright. Sommelier.
Tato orlice mi nepřijde italská. Hrál Mr. He Blood... Ano, Blood West... Ivane, ty jsi neviděl můj Redux na Blood West? Doplň vzdělání po tomto streamu. Na kanálu mám Redux na Blood West. Tak pojďme inspektnout, jaký hosté dorazili na tuto party. Hej, tebe už jsem jednou dneska viděl! Ty jsi byl v tom meeting roomu sedící, spící. Můžeme ochutnat víno. Deutsche Qualität. Teď začíná aukce, yes. Tady vyvolávací placky mají, jasně. Můžu si nechat nalit AKA Cyberpunk? Signore, to nejtvrdší, co máte. Podpultovku, jo, podpultovku, ukáž podpultovku, dělej, jedem. Kalíme! Čekal by si na full verzi o Vánocích? Nemám čas. Hej Sam, musím se ti k něčemu přiznat. Já jsem nedával pozor na to, co říkáš, koukal jsem na chat, cože mám udělat? Zmlátit toho vinaře? Ten vinař byl tady opřený vozeň. Dobrý večer. Ahoj fešáku. Ale dobrý den, já to vidím. Zaměřuji objekt. Kam jdeš, ty zmrde? Lockpicking minigame. Pickpocket skill 100. Je to dobrý, nebylo to teplý, neplácnul jsem ho po zadku. Wow, to se točí jak Tomb Raider item. Je to snad reference na Tomb Raider? Rotato, najte no. Před lidma prostě prdelka. Já jsem ale fancy šlavíček. Píp! Okay. Alright, let's try this again. We'll still need these. Great. Dal bych si nějaký doutníček. Ach. The earpiece. Dobrý, máme earpiece, ale kde je mikrofon? We'll be in touch. Kde je mikrofon? He's not? It is the Continental Hotel. So good to see you again, Mr. Wick. Nathan. What happened? Woman! Laura Bailey. Hi, Victor. Hello, Nadine. Pleasure to see you again. Only this time, I've got the drop on you. OK, Zdendo, měl si pravdu, ten britský přízvuk jí absolutně nejde, o bože můj. Místo britského přízvuku mluví spíš australsky. Looking sharp, by the way. Not too bad yourself. You're so out of place here. Can't tell you what a relief. Ty vole, jestli něco na ženský nesnáším, tak jsou to tyhle kalhototepláky. To je takovej antisex, že vždycky, když to vidím, tak říkám, would not. Proč seš cringe? Sounds like a lady's trying to buy you a drink. Yeah, Nadine Ross is buying me a drink. Nadine Ross. Čemu se, co se Donovan snaží říct tím, že i když jí je 17, tady nikomu není 17 v této scéně. Army for hire? Is it called Coastline? Shoreline. Yeah, right. But you had a run-in with them. It's putting it mildly. Dave má mimochodem pravdu, antisex jsou kurevský široký rifle nebo kalhoty, které se dotýkají země, dokonce špinavé. Ano, říká se tomu dneska ukrajinská populace České republiky. Všechny ty ukropský blbky mají ty konický kalhoty. A já to nesnáším, to vypadá tak strašně. To patří rockerům ze 70. let, ne holkám, vy blbky. Oni jsou zasekli v 70. jak říkal Bobby nedávno.
You stay out of trouble, okay? I'll try. Ready? Yeah. Prostě víš co? Máte kahoty, kahoty a ke konci to je... Let's do it. Konus. Find where the waiters and caterers are hanging out. Hledáme drogy nebo kvehry? Nesnáším to, když to holky nosej. Je to fakt antiatraktivní. Co teprve tři čtvrťáky? To není tak hrozný. Tři čtvrťáky jsem ochotný tolerovat za jistých podmínek, ale ty vole konický kalhoty a kalhototepláky jako vtáhni děvko. Zvonáče byly vždy gy. Ano. Vidím sig a něco bez pažbího na stole. A pistoli s taktickou hlavní natlumič a s prodlouženým zásobníkem. I need. Počkej, můj klokaní skok je opět aktivován. Eši, Zdeňku, prosím tě, já legíny obligátně nesnáším, protože 90% holek si oblíká legíny a nemá na to. Takhle to řeknu. I push. Vino strong. See some fence up there. Můžu si vzít nějaký lambrusko tady? Nosit legíny je privilegium, ne právo, přesně, Bobby. Here we go. Tady doslova temno. Ne, dobrý, už vidím. HDR-ko. Ah! Nejsme ty vole! Ty vole, hra se škube. Ty vole, to je tak nevozkoušený na tom PC. Rozjeli jsme dobrou diskuzi, takhle to jsou všechno naše zkušenosti, vole. Jakmile uvidíte holku, co prostě tahá tyhle ty věci, tak utečte, utečte. Neříkejte, ona bude mít ráda klukovský věci, bude to tomboy, budu mít waifu, ne! Vy nechcete ženskou, která je tomboy, věřte mi. Mluvím z vlastní zkušenosti, já jsem si taky myslel, jak strašně je to cool. Ne. Nikdy se takhle nedostanete ke svý trad wife, když to bude tomboy. Tři čtvrťáky jsou tolerovatelné, pokud jsou v rodecký kamufláži. Velmi specifické, ale pravdivé. Mezitím Dave, my chceme Goth Girl, sorry, ale ty už vyhynuli. A pokud dneska vidíš Goth Girl, tak má 120 kilo. It's over. Proč jsem se vrátil? Já jsem udělal něco špatně, počkej. Zpátky! Sviť a doufej, že se tady žádný víno nerozlilo. Na metalových koncertech se jich pár najde, no, to je poslední místo, kde jsou obligátně povolený to nosit, no. Sweet zmrde. Finanční krize, mám i šortky. Samozřejmě ideálně Daisy Dukes, v pořádku, ano. Správné republikánské kraťásky, jak se říká. Tak, klokaním skokem vpřed. Bnuj. Hele, tady by v Dark Souls bylo napsáno Hidden Path Ahead, rozbitosti. Bouchy do té stěny pěstí samé. Schválně, co se stane. There you go. Aha. To jsem jako potáhl? Já jsem potáhl. Hop. A hop. Svíť, vole! Nevidím. Hey, look the vents. Nie jsem pro rusky, ale rusky jsou kurecké. Tak všechno na východ od Slovenska jsou sexy ženský. Bohužel jsou většinou strašně tupí. Což samozřejmě spousta chlapům vyhovuje, protože poslouchají na slovo, což má svůj merit, ale... Be very, very careful, gentlemen, hlavně... Zapomeňte, 70% šance na chycení kapavky. Do not put your dick in crazy. E. Right there. That's smaller than it looked, huh? And a lot more dusty. Jaký pak práh, tahle ta šachta je plně funkční.
Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco? Quello con il parrucchino in quella roba sul naso. Nate sto vent nul. He vent in. Ano, pucle pro tříletí. Tahaj, dokud ti to nezastaví. Prostě konzole... Hele, konzolisti jsou přirozeně tupí lidi, jo. Těm, kdybyste hrali, dali hru jako Simon the Sorcerer, tak jim exploduje hlavička. Vy jste literally museli přemýšlet, nebo... Kdo z vás, mý drahý přátelé, a vím, že z Denda, jo, zná legendy Kyrandie, který byly i překladeny do češtiny. To je tak těžká adventura na dnešek, že by konzoloví děcka z toho umřeli fyzicky. A nebo portál je relativně easy. Tam je taky jenom několik metod, co funguje. Jenom chce to dávat pozor. Pustíš mě nahoru? Ty budem koukat na fotbal, to jsou Brazilci nebo Italové? That's the joke, they cannot. Tak co, už budeme hrát. Zatím ta hra je, hele, streamujeme skoro 3 hodiny a furt je to takový interaktivní film, kde se děje minimum, jo? Lepší smrkající pero než plačící duše, wow. Co holky ze severu, no, to je něco jinýho. That's something, yep. Bohužel tam už je teďka taková indoktrinace, že pravděpodobně řeknou, že jsou ve skutečnosti trans kluk. Kontrolistům stačí více jak 30 fps, aby byli nervózní. Sam, up here. I'll boost you up. Alright. Nehrajeme hry, ale filmy. Hej, na stream dobrý, víš co? Kdybych to hrál solo, tak asi si to tolik neužívám jako tady na streamu, takhle to řeknu. Jaj! Jakýho důvodu jsem dostal chuť na Six Days of Fall, že is it worth a buy? Hele, mám ho koupený od doby, co vyšel v první verzi Early Access, od té doby jsem ho spustil jednou. A mám nahráno nula. Čekám, až to bude ve verzi aspoň jako Ready or Not. Protože to Ready or Not jsem včera dohrál, guys. A kdybych Ready or Not streamoval a streamoval tu poslední misi a otevřel určitý kontejner, tak dostanu ban. Ti, kdo vědí, vědí. Shall we breach the door? Ne, nebreachujem dveře, tak ne, no. What you doing? Divím se, že tu nejsou kamery. Byl jsi připraven nebo ne? Já byl připraven. Já hrál předchozí svod hry. What's in the box? Naked women. Sam, look. Maybe we can use that and find a window. Drop into the kitchen. That's a good idea. I'll boost you up and you take care of the ladder. Nepoužíval jsem štít. Celou dobu jsem tahal Mark 18. Já štít nepoužívám v Ready or Not, to je gay. V multiplayeru, OK, v singleplayeru. Já jsem team leader jde příkladem, Mark 18. Mark 18 se svítilnou. A dva flashbangy. A jeden plyn, protože můžem. Eat the box. Ojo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 j
Buonasera. Ma che sta facendo? Oh, to nebylo nutný. Brilliant, Sam. Right. So he wakes up with a headache in his underwear. We've both been there before, right? Jak ve spodním prádle, co mu chceš udělat? Well, I got mine. Gy! Sam je homo. Okay, let's get to the power room. Je v Radio ta mise, jste streamer. Bratře v Kristu, to je hnedka druhá mise. Nebojte, o AIčku ve svý recenzi Ready or Not, až přijde únor, se k AIčku vyjádřím velice, velice výživně. Sam, you there? Sam? Sully? Protože to je věc, která mi doslova způsobila, že jsem mlátil do stolu tady. A jestli videa na YouTube jsou důkazem, tak bratři, tahle hra ještě není ve verzi 1.0, takhle to řeknu.
Ano, 1800 jako složitější hra. Neřekl bych složitější, řekl bych dostatečně dobrá. Ano, každý pachatel v Ready or Not má mužku jako Navy Seal, který má 20 let kariéry za sebou. Bohužel. To ani ve SWAT 4 neměli. A to jsme hráli s Hoffem Sheriff Special Forces mod. Mně se pomůže, takže vás jenom vejš. Jo, vyše, vyše, i vyše, streamíně pod rogama, jo. Ne, já nemůžu zpívat rusky, dostanu cancel, protože Vítánek mě sleduje. Já vyšu problém. Co mi teda ale dostává, že tato hra je vyloženě toho formátu, že bych čekal, že když takhle zajdu za roh, tak tady najdu secret, ale je tady velký hovno. Hele, Ides of March, ten hotel, jsem udělal na poprvý absolutně bez problému. Všichni z toho, z té mise mají neskutečný bobky, ale já ho dal úplně na A+, na poprvý. Buď jsem dítě štěstí nebo ne, daleko větší rage quit jsem dostával při Greased Palms nebo ty skurvený poště. Je tam ajíčko, ty vole, v té zásilkovně tak cheatuje, že to bolí. A na poprvý jsem dal i finále, neboli přístav. Miu, miu, nejsem drža. A ano, ten feministický kult, kurva ta mise v té vinárně. Já to dal asi na 4x. Ty vole, zhulený, skurvený, přestárlý feministky střílej líp než skurvený SWAT tým, proč? Proč? Já tam, ty vole, je to 2 dny, co jsem tu misi hrál. Já byl steklý, bratři. I can't believe you got away with that. Oh, we did not. No, we had our liberty taken away for a month. And what about the horse? Fortunately, the horns? Recognize someone. No. Ano, feministky ve speciálním vinařském kultu v Ready or Not jsou bad guys. Guys, Ready or Not je v tomhle tom hyperbased. Bad guys jsou pedofury streameři, pedofilové, feministky z náboženského kultu, veteráni, který střílejí senátory. Dobře, ty veteráni, to je nejsmutnější příběh Ready or Not, hned vedle těch kluků, co se snaží vydělat na rakovinovou léčbu své matky tím, že prodávají nelegální zbraně. Je tam pár smutných příběhů, ale pár těch pachatelů vyloženě chcete sejmout, takhle to řeknu. A jak hluboký lore to Ready or Not má, to jsem nečekal. Ty vole, to je tak hluboký jako Dark Souls, když začnete číst všechny detaily a používat ten environmental storytelling. Ta hra je deep. It's like my dick. Well, that's ex-partner. Yeah, I've been flying solo for a while now. Drake's out. Oh, like dead out? Oh no. Jaký feministky jsou normálně bad guys? Všechny. Volební právo žen přivezlo velkou ekonomickou depresi ve 20. letech, nezapomeňte. Woodrow Wilson udělal nejhorší věc v historii lidstva. Dal volební právo ženám. Ano, Sneaky, ta narozeninová oslava, kterou jsem streamoval, ožrali na Silvestra, je hodně heavy stav. Protože ty sudy. Málo lidí ví, že v těch sudech ve skutečnosti jsou v kyselině ponořené děti, které zneužili k CP materiálu a zbavili se jich tak, že je zabili a nechají rozpouštět v kyselině. Ano, to je Ready or Not. Victor Sullivan. Hello. Rafe. How long has it been? 10 years? 12? 15. It's amazing. All these years gone by, here we are, we're still haggling over dead people. Traitor! Really? Aren't you running your parents? A chcete slyšet větší vtip? Všechny případy v Ready or Not jsou založeny na skutečných případech. Noční klub Neon je ve skutečnosti klub Pulsar. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Business? My business now. But yes, that is my day job. Oh, that is one hell of a day job.
You could probably afford to buy up everything on the block tonight. Well, sure. But what would be the point in that? And these days I'm only looking for the good stuff. Big scores. Any advice on what I should pick up tonight? Yeah. I think I want to bid against him. But, Co si děláte prdel s těma bicepsama na tý ženský, ty vole? Má tenoučký ručičky a nafouklý bicepsy, takhle nefunguje bodybuilding. Just between you and me, I did notice they changed the order. I think somebody might be trying to rig this auction. Well, remember where we are. This crowd didn't get rich by playing. Ano, v Ready or Not je nakonec ta mise ve škole je. Ano, je oficiální součástí. Jsou tam 4 pachatelé, umístějí 2 bomby, které jdou sakra blbě najít. Tu misi musíte zvládnout do 10 minut, jinak to bouchne mimochodem. Fair. Which is why you really need someone watching your back in a place like this. Ah. Well, I do hate to break it to you. You are working for an American. With. Počkej, Bobby. Chceš mi říct, že Laura Bailey hrála Abby v Last of Us? To snad ne. To snad ne. To snad ne. Ne. I'm googling. Critical Role, jasně, Legend of Vox Machina, víme. IMDb. Upcoming. God Killer. Spider-Man 2. Haha, ona dubuje Mary Jane v tom debilním Spider-Manu vokistickým. The Last of Us, sestra ve seriálu. Jasně, Vexalia ve Vox Machině, ten snad v únoru vyjde další sezóna. Jaina Proudmoore ve World of Warcraft. To ani nevěděl. V Borderlands hraje Fionu. Já si pamatuju jako Bloodrain, protože to je nejvíc hot charakter, že jo. I'm a guy, I know what I want. Tak, Diablo Immortal, náhodný hlasy. Old Republic, Legacy of the Sith, Kira Carson, to víme. Call of Duty Vanguard, samozřejmě Polina Petrova, tam dokonce má i svůj obličej. Fuj, ta hra. Sračka. V Nier Replicant, hraje Kainet, nehrál jsem, nevím. Jurassic World Aftermath, Dr. Mia Everett, OK. World of Warcraft, Shadowlands, jasně, Jaina. Last of Us Part 2, Abby. Oh no! Oh no! Potřebovala prachy? Potřebovala prachy, aby si vydělala? OK, Google. Otevřít obrázek na nové kartě, zvětšit. Drazí přátelé, tohle je herečka, která dubuje Abby v Last of Us 2. Co mi říká, že ta podoba úplně nesedí, co? Tady někdo opravdu potřeboval prachy. Tento svět není spravedlivý. Chápu to, Bobby, že ona jenom hlasa. Modelka je chlap. Face modelku jí dělala Jocelyn Mettler. Dělám velmi, velmi špatnou věc, že teďka vybírám to jméno v chatu a dělám Ctrl C a Ctrl V. To bude něco tak, jo, dobře. Brace yourself, Jocelyn Mettler. To je trandák, že jo? Tohle není ženský obličej. Ještě dobal Helenu Harper v Resident Evil.
Helena Harper v Resident Evil je aspoň atraktivní. Protože je to japonská hra! Samozřejmě! Tohle není ženská! That is a man! Hele, Instagram. Proč jsem na to kliknul? Pronouns she, her, je to trandiák, jakmile si dává zájem, je to trandiák. Jo, je to trandiák, je to trandiák. Oh, samozřejmě. O Cristo Redentor, por favor. Zpátky do Uncharted. See. Tohle byl jiný segway, co? In a few moments we'll begin bidding on our next item, an inlaid wooden crucifix from the Trotty State. Tam bylo hodně injekcí jako. I know when I'm a third wheel. You two kids have fun tonight. Hold on, Sully. Anyway, co jsme to v té Itálii dělali? It. What it is that, Rafe? Nadine, I think your partner here has had too many bloody Marys. Cut the bullshit, old man. Violence! A Neil ho chce jebat, tak víme, že Neil Kakman je židobolševický, zionistický... Omoš! Ohryzek viditelný, ano. Já z těch tepláků nemůžu, ty vole, to je tak hnusný. Nedovoluj si na... Ty vole! Takový pravidlo, který platí mezi chlapama je, neotvírej si hubu na chlapa, který se živí profesí, kde muži umírají mladí. Lovely seeing you both. Nate. Nate. God damn it, kid, where the hell are you? Anyway, back to Italia. Co dělá Nate? Climbuje. Ale hej, Nate je stále based. Stále nosí svůj snubní prsten. Nate je konzervativní action hero. Jo. Joink. Nespadni, bratře. Hop. God, why did I pick the power room? Ale rozvodovna je důležitá, doufám, že tam budou mít RS-232, protože jinak se v tom nevyzná. Já jsem starý elektrikář už dneska. Svoji vyhlášku 50 jsem neobnovil 10 let! Ty vole, deal. Celá hra byla výmluva, aby Neil mohl šoustat tranzistor. Stop! Ní! Godspeed. Nathan, já jsem chtěl, aby schytil tu rampu! Soustřed se, Nathan. Víš, co po tobě chci, Nathan? Aby bylo to tak těžký? Ten jde? Tak jdeme doprava. And he's gone. Think, Nate, think! Hele, je velice omezený designovej... Je velice omezená designová paleta, jak tohle to jde udělat, takže Nathan, ty nemůžeš udělat chybu tady v tomhle tom. Adios. Vyhláška Cože vyhláška 50 už neexistuje? Pod co to zabalili? Bloodrain má remaster, jmenuje se Bloodrain Revamped a bude to... Vážně. Jo. 2021? PlayStation only. Join me. PlayStation only. Fuck. My smile and optimism gone. Ty vole, a to jsem si říkal, že latexovou upírku budeme mít konečně zpátky na PC. Tak nic.
It is what it is. Ale to je všechno zakázaný. Tight bodysuit, červený vlasy, násilí proti nacistům, protože ve skutečnosti nám vládnou. Nick, what did you do? Je v chatu někdo, kdo by uměl nakreslit fantasy panoramata? Vante, seš tady? Jsou tady žádosti o commission art. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Dneska by stejně Bloodline byla cenzurovaná, protože měla Big Honkers a Perfect Ass. Kdyby jenom to. Gidi. Já nemůžu, proč ty, Nathane, tohle prolezeš, to je v pohodě, to, nic není, to není pro, tak ne, no. A PC Center Remaster jmenuje Bloodline Terminal Cut. A máme Steam Link, bratře? Indeed. Ano, to je klasický, v roce 2020 už vyšel. No, nevypadá to moc remastrovaně. To vypadá úplně stejně jako ta původní hra, když koukám na ty screenshoty. Já si to v hlavě pamatuju líp vypadající teda. Co říkají recenze? Very positive, stop, 100% recenze, the booba is strong. Ten prequel v té Louisianě s těma broukama a mutantama je strašně cool tam. A pak you're shooting Germans, so that's cool. Je to 4K widescreen upgrade, což je cool, ale jsou na to nějaký, jestli mi rozumíte, HD mody. A teď to proleze! Nathane, ty pochvo! Dvojka má remaster, tak... Ty vole, tu dvojku jsem nedohrál, protože... Ty vole, jeden z boss fightů tam je absolutně nehratelný, a už si nepamatuju, který. Ale, bratři v Kristu, vy co jsme to hráli, jako teenageři, do svých 20 let si... Velice dobře pamatujeme jistou scénu z Blood Rain 2. Ta chůze po těch schodech v jistém oblečku. A tu scénu nikdy nezapomeneme a jsme rádi, že se to tak stalo. Ano, Ivane, ty šaty na ano, přesně o tom mluvím. Ivan tam byl taky, všichni jsme tam byli. A UV Ball film se nepočítá, stejně jako Far Cry film se nepočítá, tak, jdem si hrát nejdem si hrát. Sam, Sully, you there? God damn it, kid, where the hell you been? I made it. Had a few close calls. Sam uvnitř, that's what she said. Yeah, well, if you're gonna cut the power, wait. That would be a good time. Well, I'm gonna need a minute before I can reach the panel. We don't have a minute. Rafe's about to walk out of here with your cross. Wait, what? Rafe? Rafe is here? Yes, Rafe is here. Raffaello. He has the highest bid. Well, outbid him. With what? I don't have that kind of scratch. Sully, we're stealing it, remember? What if he calls my mom? A proč krademe? He won't. We have 90,000. Do I hear any more bids? Guys, if we do not get this cross, I am as good as dead. Jestli jsem hrál God of War 2018, ne. Mě to nezajímá, prostě ta série. Yeah. Well, I end up with the highest bid, we're all dead. Sully, I need you to buy me more time. Since we have no other bids. Trust me. Going once, going twice. Screw it. Bene, we have 100,000. Jak to, že máš číslo 64? What is this? Thank you. Do we have any other bids? We now have 1,000 euros in the room. For a penny and for a pound. That bid brings us to 120. Okay, just gotta smash the lock. But with what? Čím? Tady mám kolečko, který mi říká, že použiju. Nepoužiju. We are now at 140. Potřebuju hasák. Nothing. Hasák. Dej mi hasák. Gotta be something. Come on. Commander, start to sweat bullets here. Yeah, give me a sec. Tyhle mega rumba tady. Yes. A Gordon Freeman zachraňuje situaci opět. 170,000. We are now at 150,000 euros. Gotcha. Bravo 6 going dark. Bidding has now reached
Jaký eura, ta měna neexistuje. You ready? As I'll ever be, Victor. Just a sec. The gentleman's bid, 200,000 euros. 500,000. Let's get the show on the road here. Thank you. That is a man. We have 500,000 euros in the room. Does the gentleman... Viděl jsem italské ženy. Tak to italské ženy nevypadají. Had me worried there for a minute, Victor. Thought I might have to kill you. Okay. Funny varažda. Anyone else? We are going once. Going twice? Then I shall sell it for 500,000. Ladies and gentlemen, please remain calm. Bravo 6 gone dark. Tower will come on shortly. Hi. It's gone. Wir haben einen erwischten Stuhlen. Move it. Get out of the way. Stop him. Pistol? Hey, stop that guy. Myslíte, že se ty vyvolávací čísla dají používat jako pingpongové pálky nebo násilný nástroj? Skos, děláte prdel, samozřejmě, že to jde použít jako pálka na lidi. Ty. Oh lordy, Angi. Sam, tell me you got the cross. To už je 7. kapitola? Yeah, we really kicked the hornet's nest down here. Ballroom's locked down, secure. Já se... V té hře se zatím ještě nic nestalo, už jsme v 7. kapitole, jo? Okej. Okay. Let's go! Ty vole, ty škuby, bratře! Jakožto odpůrce, jaký je dojem? Jako film dobrý, jako hra hrozný. Takhle to řekl. Řekl a zabil se. Sam, tell me you got the cross. Guys, St. Dismas right here. You want to say hi? Yeah, we really kicked the hornet's nest down here. Ballroom's locked down, security scrambled. Hey, Victor, where's our getaway? Bolí mě ta brutální naskriptovanost té hry, protože on se to tváří jako third person velká hra a přitom je to všechno přesně těsně utáhnutý jako límec kolem krku. Dies of cringe. Nevidíš mě? Chovaj se! Schovej se, blbče! Naštěstí, italský strážný má paměť jako rybička v akvárku. Nadine Ross by měla být South African a proto má africký přízvuk, teda australský přízvuk. Rozumím, Bobby. Aspoň, že teď to běží na normální FPSka. Ale jak vidíte, já nad tím nepřemýšlím, mám v sobě 4 piva a ta hra se furt hraje sama, jako... Tady jediná obtížnost, co tady je, je jak si nastavíte svoje HPčka. Jinak je to... Prostě strašně casual. Je to opravdu spíš jako filmeček, no. No v životě jsem to nehrál a vím, kudy mám jít a to je špatně. Hráč by měl trošičku zapojit mozek při tom hraní a přitom je to takhle primitivní. Hello, shoot me. Nebo mě nevidí. Vážně mě nevidí, jak tady poskakuju ty vole po tom betonovém baráčku. The Wiggs has arrived. Tak. Okay. Everything's fine. No one got a good look at me. Just gonna play cool. Stroll right on out of here. Tohle vypadá spicy. A nikdo tady nemá kvér? Kurá, proč jsou lidi tak teplí a nemají kvéry? Potřebuju kvér. Knock, knock. Oh, scusi. You're not supposed to be back here. You're from Rhodesia, aren't you? You're not speaking an African accent. I won't tell anyone if you don't. You have something I want, and you're going to give it to me. You're not speaking in African. Really?
I don't trust you. I'm flattered, but I'm afraid I'm... 5-7 versus 6-1, přesně. Strong female character! I'm not in the mood for games. Give me the crucifix. Lady, you're lucky I'm a gentleman. Because if I weren't, I would... You'd what? All right, fine. Nah. Just remember, I didn't want to do this. Let's see what you've got. Come on. Don't telegraph so much. Remove woman! Let's try. I gave you that one. Freebie. Je to nemožné si dodžovat, ono je to udělané schválně, aby ženská působila jako silná. Já mačkám doč a on nefunguje. LOL! Hand me the artifact. To je trapnost. Být korektní nikdy. Did you know all the artifacts here are stolen? They belong in a museum. Oh. Oh. Nathan provedl Indiana Jones lášku. I'm really losing my patience. Gay. God. All right, look. I'm still a little jet lagged. How about we just call it even? Wow, blokuje všechny moje údery, to je tak silný ženský charakter. Wow. Ne, já vážně mač... Ne, ne. Or do you want to keep being a smartass? Well, you know, being a smartass has gotten me this far in life. Why quit now? Alright, wait. It's in my back pocket. To je trapný. Where is it? No proto, Nathan, fight! Nenech se kaknout tohle s tou fejkovou mrtkou! Tuto scénu režíroval Neil Druckmann. A věřte mi, Nathan nemá 80 kilo, borec má tak 90, protože za celou svou kariéru žachal. A má nejmín 185 centiáků, takže ne, tohle prostě ne. Does not happen. Good question. You? By the ballroom. Look for this round sign thing, it's on the way. Round sign thing, check. Good news is I got a gun. See you soon. Miau. Ano, mějte permanentně zapnuté své svítily. Víte, co mi na hrách taky seré? Charaktery, co mají permanentně zapnutý svítilny u svých kvérů. To je neuvěřitelně debilní. Vedle. Nice. Seš křivej. Gun? Vyšut, konečně bude akce, dej mi Browninga, co to je, jo to je ta, ma, boukačka se svítilo, tak boom headshot, ty vole, 20 FPS, já nemůžu střílet, nemám FPSka. Co děláš ty debile? Už ho nebavilo žít ve 20 FPSkách. Can't get to you from here. You got a way down? Yeah, I think so. Okay. I'll meet you at the driveway. Just head towards the ballroom. Střílíš na hovno, ale přebíjet umíš během toho, co visíš na Římse, okay. Priority, I guess. How do I svítilna? Victor, I'm kind of stuck here. Any ideas? The fastest way is through the ballroom. Said the ballroom's locked down. Yeah, well now that they know it's you guys, they cleared the place out. That ballroom it is. You get that, Nathan? Yeah. Nathan? Nepadej, skákej tamhle. Až mě nevidí. Tak. Můžeme to trošku John Wicknout? Nemůžem, protože to běží na 20 FPS a já nemám šanci mířit ve 20 FPSkách, ty vole.
Ne, fakt to nejde hrát, ty vole, jak je se to škube. Optimalizace gesračken, ty vole. Tyhle ten systém míření dali do Last of Us, že jo? Takový to náhodný klimbání, kdy hráč sice umí, ale postava neumí. Líbí se mi, jak nepřítel střílí přes svoje vlastní, aby mě strefil, ty vole. A I'm dead. No to je garbage, ty vole, tohleto. Konzolisti, to je nejlepší hra, Uncharted vyhrál všechny ceny. Protože nemáte žádný standardy, vy sračky. My jsem nikoho nezabil, literally snaps his neck. Cože Indian tomu dal 10 z 10, tak Indian jsou gejové, takže mě to ani já se tomu ani nedivím. Tady. Dělej. Víte, co je nejlepší, být člověk, který nemá šéfa a je vládcem vlastního podnikání? Můžu o Indiánu říct, že jsou gejové a oni s tím nic neudělají. Ty vole, oproti Maxi Payneovi je to střílení tak strašná sračka. Ne, fakt, mě to automaticky kejve zmířením. V roce 16 vyšla Mafia 3, já vím, a to střílení tam bylo lepší. To je vlastně zakázaný, já jsem řekl pár pozitivních věcí o Mafii 3, i když jsem řekl, že to je průměrná hra. Chlapci, dejte mi zase moment se vychcát, protože tohle mi rve koule, jak je špatný to střílení v té hře. Cook. Ňom. Third person akce, protože Uncharted je optimalizovaný, ty vole, nástroje, které přijdou za 10 let. Já nemůžu střílet do civilisten! Toto je hrozně neoptimalizovaný. Oj, tady máme novej gun, co to je? To je škorpion s jedním gripem a zásobníkem. To je škorpion, co má zásobník v gripu!
Shuzi! Shuzi! Ty vole, Neil Kakman a jeho smysl pro zbraně. Kaliforniani. Jejich existence je skvrnou na existenci lidské rasy. Kamže to jdu? Are you from Bell? Šmak ten. Zbraň můžete asi pomocí 1-2. I hide gun. A mexický carry! A neb na prdeli! Můžu použít ten rub? Oh, hello. Oh, good. Jedna kebula. Hrozně rád bych ti dal hlavu jako v Max Payneu, ale ta hra mi to neumožňuje, protože se tady absolutně nedá mířit. My ve hře simulujeme to, že vaše postava nejzkušenější se... Fuck you, já jsem hráč a já hraju, ne vaše postava. A dám headshot, ty vole, blindfirem. Borci mají granáty. A já jsem se zasek na sloupu. Co to kurva je granát dělá? Pip, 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 boom. Neil Druckmann na Kalifornie. No, jo, 45. Kaž to. To je ta 1911 ve hře? Jo, je. Face. Tyhle i ty reloadovací animace jsou strašný. Ten gunplay té hry je špatný. Jak bude I Last of Us stream? Ne, absolutně ty garbage hry hrát nehodlám. Nechte to u těch ubulených lidí, co říkají, že to je nejlepší hra na světě. Nechte je být úplně mimo realitu a nechte je vymřít. Nebudu tomu přidávat. Mě zajímá, čím se rozsvítí ta svítilna na tom Coltu, takže. Nijak. Nijak. Na. Proč mám svítilnu na 1911, když si ji nemůžu používat? Chcete vidět? Chcete vidět joke? Hala, já mám svítilnu na svý 1911 a ona funguje, já můžu svítit svou 1911, dokonce mám stroboskop. A umím víc než Uncharted, brrrr, a můžu dual wieldovat Browning a 1911 jako dvě Browningové pistole. Gangsta pain. Au! Koleno. F, L, 1, 2. Hele, Nathan umí hrát Call of Duty moderní, koukejte. No to je tip. Nechci tip, já potřebuji vylíst tady na tomhle. To je moc hyperrealistický, tak? Svítilny na pistolích jsou zakázané, bratře. Můžete způsobit autismus Kalifornianům. Nebo kavarnářům z Prahy. Ale dostávám je. Jak pojmenovali 1911, jestli je MRX 45. Pěta šťoura. Ryb fanoušek se pil. Koudy, ty nemůžeš mít epilepsii, seš kurva v AČR. Uf, tudy ne. Čemu se používá stroboskop?
No, já to řeknu takhle. Zkus být pachatel, do kterého vlíte zásahovka a všichni mají zapnutý stroboskopy na svých kvérech. Co udělá tvůj mozek? Poblíž se, posereš se. Hlavně, nevidíš. A tady je. Fast roping! Bleach! Howdy! Special forces inbound! Headshot! Nemůžu dávat headshoty, hra mi habruje s mířením, protože si to myslí, že hraju na D-padu. Shotgun? Can I has shotgun? Ukáž, tak co to je? Očkej, chci se podívat, co to je za brokovnici. Mossberg 590, ve krátkém provedení, stakeout. Jdem na to! Oh yeah! Nyní kuchtíme s plynem, bratři! Wow, that's a lot of dudes! Krejse, debile! To ovládání je shit. Ty vole, to je my k týhle z té hry jdeme po Max Payne 3 a Black Ops 1. To Uncharted je v těch akčních sekvencích tak špatný. Neboj, Bobby, zítra si dáme ten Resident Evil a spravíme si chuť. Líbí se mi sice, jak ty zbraň dá třeba za opasek, to je cool, ale jinak... XCR, tady je XCR-ko! To není XCR, co to je? To není XCR-ko! To je? Co to do prdele je? Kurva, ten fotomód. To je jako podělaný FNCčko. Ty vole, to je tak pro... Kurva, hro! Líbí se mi, jak hra po hráči očekává, že bude střílet full auto. Proč to nemá pažbu do prdele práce? XCR-ko je úplně co je... XCR-ko je AR-15, vy kokoti! Tohle je zbaslený FNC kombinovaný s AK-5, který vychází z FNC, ty vole. Padesát headshotů achievement. Ty vole, tohle je tak child friendly hra, že ani tečku nemají na sobě, ty vole, když je trefy. To je tak trapný, ty vole. Prej, tohle jsou Robinson Armand XCR LCQB, jo. Tak moc CQB, že to nemá paž... No to není! Na to podívejte. To je FNCčko, ty vole, ale blbě udělá... Z Heckler & Koch přepínačem palby! A v FN fal... gripem. A na levý straně tam je... natahovací páka falu!
To je Bastl Falu, MP5-ky a FNCčka, ty vole. To je hrozný. Skurvená Kalifornie, kurva, ten stát jsme měli už dávno zaházet atomovkama. A celý svět by byl zdravější díky tomu. Ty vole, tyhle zbraně tady. No takový tušení, že když vezmu pistoli, tak budu dávat větší damage. Ty vole, Filip Turek nás přijel zachránit. Jedem! Dej si tvrdej, bratře, protože tyhle zbraň... I hope I don't go to hell for this. Shit. What? It's empty. What? You bromk. Such an asshole. Your brother. All right, skull and crossbones. Very good sign. It's Avery's insignia. What is this? Hodie... Mecum eris in paradiso. Today you will join me in paradise. It's what Jesus said to Saint Dismas on the cross. Right. But what about these numbers here? What do you make of this? Some kind of code or a phone number. Come on. The dates. Huh? Look. 1659. It's the year Avery was born. 1699. Let me guess. The year he died. Well, by most accounts, yeah, but it means we have date of birth, date of death, and paradise, which means we're looking for Avery's grave. It's St. Dismas' Cathedral. Wait a second. Hasn't Rafe been scouring that site for ages already? Yeah, the cathedral. See these symbols? Huh. Yeah. These are found on old Scottish gravestones. Right. Right? Now, look at this. So we're going to Scotland. The layout of this place is really unusual. Here's the cathedral, but the graveyard is way over here. Rafe's been focusing on the wrong area. Exactly. Guys, we're going to Scotland. Oh yeah! Wait up. You do realize that Rafe knows you. Půjde po nás SAS, půjde po nás SAS. That psycho would like nothing better than for you to show up. Plus, he's got Nadine and a whole army to back him up. Yeah, but he doesn't have this. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. I thought this was about saving Sam. Loch Ness boss fight. Come on, it's both, right? We need the treasure so we can save Sam. How is Elena cool with all this? Jesus, kid. Look, it's just not that simple. With all that you two have been through together. She wouldn't understand this. You are not giving her enough credit. I can't take that chance. Nathan, he's right. Things have changed. Rafe's involved now, and I can take this on my own, really. Great. Well, thank you for your input, both of you. Excuse me. Sigma. Hey. Hey, it's me, yeah. No, the reception's lousy. Yeah. Are you talking to the woman? Something on your mind, dear? Look, I realize it couldn't have been easy. All those years away. And I'm sorry for what happened to you. But it's not his fault. I never said that it was. It took a long time for him to get out of this game. You see a gun to his head? He chose this.
Okay, he's meant for this life. You really believe that? Why are you here, Victor? Because somebody's got to keep an eye out for him. No, I'll just see you in a few more weeks. Yeah, I will. Your wife's cheating on ya. I love you too. Bye. Just told her that the job was going to take a little longer than expected, which is the truth. Right? Nathan! So come on, what do you say? Sam could still use our help. Well, I do hear that the weather is particularly fine in Scotland this time of year. Gambej. Oh, máte pravdu. Well, Rafe's really going all in, isn't he? Well, they're all concentrated around the cathedral, so that's good. Because we are going to have that graveyard all to ourselves. Sully. Yeah? Hey, listen, we're good to go here. Okay, kid. Hey, mama, Catalina! A chance to come with. To není Catalina. Oh. If you can find me an escalator, I think I'll pass. All right. See you in a few. Hey, Nate. Yeah? Just, just bring me back something shiny, will you? That's the plan. Well, let's go pay our respects to Captain Avery, huh? Und guys. Já to vidím tak, že dneska to zalomíme. Budeme pokračovat příště. Chtěli byste? Máme za 13 minut půlnoc. Je čas chrápat, spousta z vás musí do práce, někteří do školy. Moje iniciální pocity po téměř 4 hodinách hraní Uncharted 4. Obávám se, že většina času, kterou jsme dneska strávili, jsou cutscény a ne gameplay. Gunplay je strašnej. Po těch dvou posledních hrách, co jsme streamovali, je nesrovnatelně špatnej. Takže o to víc si cením Maxe Payna, který je third person. Mnohem radši bych ty Uncharted měl jako filmy, nějakou filmovou sérii, dokonce i seriál třeba. Je to hra, kterou sledujete, kterou nehrajete, no, Bobby má pravdu, většinově. Je to optimalizované naprosto příšerně. Což mě teda docela prdí. A jak lidi říkali, že i na PlayStationu se to škubne. Jsem prý ve čtvrtině a gameplay se nezmění, no to mě netěší úplně. Takže na to, že to je modla konzolových hráčů, bych řekl, že mají konzoloví soudruzi velmi, velmi nízké standardy a jsou potěšení velmi snadnými věcmi, ale to už jsme se bavili o Kalifornii dneska. Koupil jsem si dneska Maga čepici, která mi dorazí za 2 týdny, což je cool. Impulzivně. Protože někdo napsal v chatu, nebojte, nasadím si ji na stream, až dorazí. To je asi celkem jasný. Protože Maga čepice. Bobby už dávno má. Každopádně to Uncharted bych asi na streamu dohrál, je to přece jenom dobrodružná hra a já tyhle dobrodružné filmy, je to víc film než hra, Bobby nemá, tak to jsem si myslel. Já tyhle si dobrodružné filmy prostě mám hrát. Víme tomu, že ta Itálie byla těžce nezajímavá, takže doufám, že to Skotsko bude zajímavější. A že ten shooting nebude pokurvený tím, že hra se najednou rozhodne, že poběží na 20 fps místo těch 60, který drží v nestřeleckých sekvencích. Protože hraju jiný hry, které běžejí plynule a jsou daleko modernější než 2016 Uncharted 4. Dodávám, Neil Druckmann je sráč, kak, wanker, slaboch a teplouš. A žádný další Uncharted nebude, protože Naughty Dog se zabil Last of Us 2. Ano, he's a fucking coward. Takže dáváme zvoneček, guys.
Další stream. Zítra s Bobem máme v plánu. Od 8 hodin se připravte. Se vrátíme do našeho rozehraného Resident Evil 4, kde hrajeme Leonu v timeline. Čili budete mít aspoň na co koukat, protože Bobby sice hraje Leona, který ho úspěšně cosplayuje, a já hraju no Helenu, kterou nebudu cosplayovat, you creeps. Naughty Dog pětkrát vydal dvě stejné hry, ty už se nikam neposunou přesně. Naughty Dog je fail. Dnešním králem chatu je teda Darkos, který věnoval 250 korun na fond Emerichův, aby jsme žili dále a šikanovali lidi a ubližovali lidem za peníze. Takže tolik to vidím a... Čili tedy budeme pokračovat v Uncharted, až se mi zachce. Když už, tak už. A uvidíme se u další epizody, šalom, a zítra na streamu v 8 hodin se těšte. Resident Evil 6 s Bobbym, který je funny. A nehrál se Firenhanger, už jsem na to jednou odpovídal. Good night. Good night. Good night.